nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Pověste ho vejš, ať se houpá, pověste ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, konečně vás můžu přivítat i se svými spolupracovníky, kteří už jsou k dispozici. Takže nebudeme to nějak zdržovat nějakýma přivítáníma a podobně. A já bych okamžitě předal slovo Vítkovi, který již má pana VK na drátě. Takže Vítku, můžeš prosím začít. Ahoj Pavle, zdravím tebe, zdravím všechny posluchače i čtenáře Aeronetu. Já jsem se chtěl na začátku rozplývat, jaké máme krásné jaro, ale nebudeme se zdržovat, zdravím tě VK. Já také zdravím zpátky. Tak a půjdeme hned na první téma, které je aktuální a které hýbe celou českou, a nejenom tady českou, ale speciálně českou mediální scénu. Nevím, jakým způsobem to třeba nám povíš VK, jak se to řeší třeba v amerických médiích. Já jsem neměl často sledovat, je to docela zajímavé, ale u nás minimálně se to řeší poměrně hojně. Takže 5. října 2016, tedy před rokem a zhruba 5 měsíci, ve 12 hodin 20 minut zadržela naše policie Evgenie Nikulina v restauraci v hotelu Dittrichově ulici v Praze 2, kde seděl zcela nepřipraven s jakousi ženou a zřejmě čekali na oběd. Po umístění na psychiatrickou léčebnu v Bohnicích, kde mu byla nitrožilně podávaná látka Tiopental, známá jako sérum pravdy, aby z něj vynutili přiznání, že se snažil nabourat do e-mailové schrámky Hillary Clintonové, tak tady byl potom převezen do vazební věznice na Pankráci. Spojené státy žádaly oficiální notou zaslanou na České ministerstvo zahraničních věcí o vydání Evgenie Nikulina do USA 16. listopadu 2016, tedy zhruba měsíc a 11 dní po jeho zadržení. Uplynul zhruba rok a 4 měsíce a letadlo Gulfstream 5 odvezlo Evgenie Nikulina z Prahy v noci z 29. na 30. března ze čtvrtka na pátek. Minulý týden hovořili jsme o tom v minulém pořadu, aniž by o tom věděl jeho advokát Martin Sadílek. Soukromý tryskáč Gulfstream 5 čekal na pražském letišti Ruzině celých 6 dní. Předtím za stojánku letadla bylo zapleceno předem a posádka stroje byla ubytovaná v hotelu Holiday Inn Prague Airport. Je oprávněné podezření, že tajné převezení Evgenie Nikulina bylo předem dohodnuté mezi Ministerstvem spravedlnosti a Ústavním soudem. Došlo během páteční noci k flagrantnímu porušení práva Evgenie Nikulina na řádný, nestranný a nezaujatý soud, čímž došlo také k prolomení principu jinak oddělených pilířů moci výkonné a soudní. Proč ale Paul Ryan tak okatě a veřejně loboval za převoz Evgenie Nikulina do Spojených států, když to evidentně bylo dohodnuté už před startem letounu Gulfstream 5 v sobotu 24. března zhruba v 1:10 ráno našeho času, tedy v 19:10 místního času ve Virginii. Hodně otázek, hodně odpovědí. Pojďme se v tom VK zkusit zorientovat a narýsovat nějakou souvislou časovou linii v rámci souhry, řekněme, policie, justice, ministerstva, spravedlnosti a samotných Američanů. Je to možné z těch skutečností, které známe, nějak jasně rozplést, rozklíčovat, jak to všechno bylo? No, ta časová linie začíná už, dá se říct, před začátkem amerických prezidentských voleb na podzim 2016, když se začalo ukazovat, že Donald Trump má v těch nesfalšovaných a skutečně poctivých průzkumech o několik procentů nebo o několik procentních bodů navrch nad Hillary Clinton. Tam začal první problém. Další problém přišel s takzvanou kauzou
Pizzagate. Kauza Pizzagate právě má souvislost s uniklými e-maily z oné sociální služby Formspring, do které se právě Jevgenij Nikulin měl údajně nabourat. A právě jedním z členů nebo z uživatelů služby Formspring byl i Paul Wiener. A Paul Wiener je manžel bývalé asistentky, nebo on není bývalý, on ještě stále manželem asistentky Hillary Clinton. Takže v podstatě jakoby napojení přímo na volební štáb Hillary Clintonové, je tam vedená ta osa, že právě Jevgenij Nikulin využil vnitřní soukromou poštu pana Wienera a informace, které měly soustažnost k volební kampani demokratické strany a ke kampani Hillary Clinton, takže tyto informace předal potom někam dál, já nevím, ruským médiím, ruské tajné služby a tak dále pro nějaké údajné využití a zneužití proti Hillary Clinton a ve prospěch Donalda Trumpa a tak dále. Ta linka končí právě v těchto dnech u soudu v San Francisku, u federálního soudu. A my ještě, než se k tomu dostaneme, k tomu, co se děje vlastně teď v těchto hodinách v Americe, tak se musíme ještě pozastavit nad jednou zásadní věcí. A to je ta hlavní a klíčová. Česká republika byla zatažená nezodpovědným krokem české vlády a jmenovitě ministrem spravedlnosti Robertem Pelikánem do vnitropolitického boje ve Spojených státech mezi takzvaným americkým, nebo můžeme říkat americkými neokony, kteří dneska, nebo takzvanými neokonzervativci, kteří ovládají americký kongres, a mezi Bílým domem, který je pod správou a řízením Donalda Trumpa. Mezi těmito dvěma mocenskými složkami ve Spojených státech zuří otevřená válka. Je to otevřená občanská válka, při které se zatím ještě nestřílí. Zdůrazňuji zatím. Zatím ještě nebyly vytaženy zbraně. Nicméně k tomu, k čemu se odhodlala česká vláda, ministr spravedlnosti zatahuje Českou republiku přímo do občanské války ve Spojených státech. Na politické úrovni, zdůrazňuji. Zatím na politické úrovni, i když už i v amerických ulicích vidíme střety mezi lidmi, kteří podporují Donalda Trumpa, kteří naopak vystupují proti Donaldu Trumpovi. To znamená, to je jakýsi začátek nebo jakési informační pole pro rozdmíchání občanské války ve Spojených státech, která povede k rozpadu Spojených států amerických, což je cílem globalistů. Ale do toho teď nebudeme zabíhat. Nicméně tohle to pouze ukazuje na to, že zprávu věcí veřejných po posledních volbách v České republice převzali znovu diletanti a amatéři. Tohle totiž se může přetavit a překrystalizovat do takové pozice, že ne, že vydání Jevgenije Nikulina nabourá nebo nalomí vztahy Prahy nebo České republiky s Moskvou. Ty už jsou nabourané a nalomené, tak jako tak, tam už na nich nelze skoro ani nic zkazit. Ale nabourá to vztahy paradoxně právě se Spojenými státy, protože jestliže, a jakože my víme o tom, že bude Jevgenij Nikulin využit jako munice proti Donaldu Trumpovi. To znamená, aby potvrdil před soudem, že pracoval přímo na příkaz Vladimira Putina na ovlivnění americké prezidentské kampaně. Tak pokud dojde k tomuto zneužití Jevgenije Nikulina, no tak první, kdo bude na ráně a na koho bude mít americká administrativa vztek a Bílý dům, na koho zaútočí, tak bude právě Praha, Česká republika. Protože česká vláda se stane spolupachatelem a spoluviníkem pokusu o impeachment amerického prezidenta. A Donald Trump takový impeachment ustojí. To je dané. To je dopředu dané. On bude opět vítěz. To znamená, že dojde k nalomení, k obrovskému nalomení důvěry, a to je konec konců součást plánu rozbourání svazku amerických neokonů s jednotlivými státy v Evropě. Ale to by nás, tomu bychom dokonce mohli tleskat, to by nás nemuselo nějak ani trápit. Problém je někde jinde, že toto rozbourání svazku povede k obrovskému posílení sil, které je třeba držet pod určitou kontrolou v Evropě. A to jsou síly, které hodlají realizovat plán tzv. Nové Evropy. To znamená vzrůst
německé centrální moci. Mluvili jsme o tom několikrát, že takzvané vyvažování mocenských sil v Evropě po druhé světové válce je velice choulostivý mechanismus, který zaručuje mír a bezpečnost. Protože kdykoliv jakákoliv supervelmoc nebo velká velmoc získá unipolární dominanci na území Evropy, vždycky z toho nakonec je nějaký konflikt nebo válka. Můžeme jít do minulosti. Když získal dominanci Adolf Hitler, byla z toho druhá světová válka. Když se jednotlivé mocnosti nedokázaly dohodnout, byla z toho první světová válka. Můžeme jít dále, když se moci ujal ve Francii Napoleon, byla z toho válka v celé Evropě. Tažení na Rusko celou Evropou. Napoleon si podmanil celou Evropu. A takhle bychom mohli jít zpátky do 30leté války a ještě dále někam do starověku a tak dále a tak dále. Zkrátka ono mocenské vyvažování je důležité v tom, že jak síla Ruska, tak síla Spojených států, tak síla globalistů musí zůstat v určité rovnováze a pouze za této rovnováhy je zajištěný mír a stabilita. Jakkoliv to může znít paradoxně. Proč? Z jakého důvodu? No, když bude nebo když budou proti sobě stát dvě, tři nebo čtyři velmoci, no tak vzájemně se budou držet v šachu, vzájemně se budou takzvaně balancovat. Jenže ve chvíli, kdy kontrolu nad celou Evropou převezme jedna moc, jedna konkrétní moc, unitární, se tomu může říkat se z fyziky, unitární pole, silové, tak v tom okamžiku jsou prosazovány zájmy pouze jednoho národa a Evropa je multikulturní prostor, jakkoliv hnusně tohle označení zní. Tak se podívejte, kolik národů žije v Evropě a kolik jich žije třeba ve Spojených státech. To se nedá srovnávat. Přestože jsou Spojené státy obrovské, tak tam de facto žijí, jenom můžete spočítat, já nevím, na prstech ruky. Máte tam Američany, kteří se tam narodili a potom tam máte přestěhovalce z různých zemí, kteří ovšem po jazykové stránce hovoří zase jenom dvěma, maximálně třemi jazyky. Tam se hovoří kromě angličtiny, se tam hovoří španělsky a když jsou tam třeba, já nevím, jiní, tak dole je stará tradice, nebo dole na jihu, tam se mluví francouzsky. Protože Louisiana bývala, nebo řekněme kontinentální Louisiana bývala francouzským územím, francouzským dominiem. Ale jinak multikulturalismus ve Spojených státech de facto vůbec ani nikdy neexistoval. Evropa naproti tomu je souručenství mnoha malých států, kdy z jednoho státu do druhého přejedete za autem rychlejší jízdou za 30-40 minut a zkrátka každou chvíli nějaké hranice a za každým kopcem je jiný jazyk, jiná kultura, jiné národnosti. Takže tohleto všechno pouze ukazuje na to, jakým způsobem globalizace bude rozhodovat o tom, jestli se Evropa posune nějakým směrem, řekněme, na ose východ-západ, anebo jestli bude rozštěpena určitými mocenskými zájmy, které prosazují američtí neokonzervativci, ale zároveň Berlín, takzvaná berlínská moc. A my, jakožto můžeme říct český národ, se dostáváme do onoho soukolí mlýnských kamenů. Už jsme o tom hovořili minule. Mezi americkými neokony a mezi globalisty. To je nebezpečná pozice, protože to každý národ doslova semele. Národ nemůže odporovat globalizaci a nemůže ani odporovat americkým neokonzervativcům. Podívejte se, jakým způsobem proběhlo vydání Evgenie Nikulina. Naprostá servilnost, servilita na ruském internetu si dokonce z toho dělají legraci o takzvaných ohnutých Češích. Já jsem to nechtěl radši ani dávat na Aeronet, je to opravdu odporné video, jak si dělají Rusové srandu z toho, jaký jsou Češi křiváci a tak dále. Ale já bych chtěl jenom zdůraznit, že tohle to není projev českého národa. Nicméně okamžitě vyskočí mnoho kritiků a naprosto oprávněně vystoupí a vyskočí mnoho kritiků a řekne hlas lidu, hlas boží. Vox populi, vox dei. A ono to tak opravdu asi je, protože jestliže lidé navolí takovou vládu, jakou navolili po říjnových volbách v České republice, no tak asi všechno není úplně v pořádku v České republice. Dá se říct. Takže ano, já s tím můžu souhlasit, že
tomu nepěknému úsloví, že národ má takovou vládu, jakou si zaslouží, respektive takovou vládu, jakou si zvolil. A tohleto, řekněme, velmi lakonické konstatování má opět v těchto hodinách další rozměr, protože k tomu se dneska ještě dostaneme, došlo ke krachu jednání o vládě hnutí ANO a ČSSD. Probereme to, ale jenom je to opět ukázka toho, jakým způsobem probíhají mocenské procesy a vláda, která při návštěvě třetího nejvyššího ústavního činitele Spojených států se chová jako pimprlové divadlo, kdy po závěru proslovu pana Ryana se všichni v poslanecké sněmovně postaví a začnou mu freneticky tleskat jako nějaké prima baleríně, která právě odtančila někde na, já nevím, na prknech nějakého divadla, prostě nějakou úžasnou roli, tak to pouze ukazuje na to, že reprezentace, politická reprezentace není česká. Že hájí nějaké jiné zájmy jiných mocností, jiných zemí. A ono je úplně jedno, jestli to byla vláda, která před rokem 89 poklonkovala Sovětskému svazu a Moskvě, anebo jestli po roce 89 poklonkuje zase takzvaným v uvozovkách americkým partnerům ve Washingtonu, a nebo jestli poklonkuje jiným partnerům, například v Bruselu, to znamená globalistům v Evropské unii, to je úplně jedno. Výsledkem je, že národní teze, nebo takto vedený národ, takto slabými řídícími elitami se dostane dříve či později mezi mlýnské kameny neokonzervativců, amerických neokonzervativců, systému Pax Americana, tedy globalizovaného světa podle amerického systému řízení, a nebo se dostane do soukolí, do protilehlé strany, to znamená takzvaných euro, nebo euroazijských globalistů, znamená propojení Evropy a Asie do jednoho mocenského konglomerátu, kde hlavní slovo by opět měly nejvyšší řídící procesy, to znamená takzvaný nejvyšší chazariát, ale na té viditelné úrovni pro, řekněme, voliča, pro plebs, by to byla tři mocenská dominia, Evropa, Rusko a Asie. Rusko by bylo jako samostatné. To je mimochodem role, kterou prosazuje Vladimir Putin, ale do toho teď nebudeme zabíhat. Takže kde zůstanou potom národní teze a ochrana národních zájmů? No, ta zůstane potom rozdrcená mezi těmito dvěma mlýnskými kameny. A už se nevzpamatuje. A takže to, co, v čem je nebezpečná kauza Jevgenie Nikulina, to není třeba on sám, samotný Jevgenij Nikulin. To je pouze ukázka toho, co se stane, když se stane jakýkoliv člověk nebo jakýkoliv lidský osud se stane předmětem politického kšeftu a politické objednávky, kdy vláda jedné země prodá občana země úplně jiné a předá občana do třetí země. Jako kšeft, jako ukázku naprosté loyalty a servility. Protože o ničem jiném se nehovořil. Mluvilo se o tom, že je třeba posílit takzvané transatlantické vazby. A jakým signálem to potvrdit? No nejlépe nějakým servilním ústupkem, nějakou servilní službičkou, jako je například předání nějakého údajného ruského agenta, který trpí psychickými problémy, k tomu se hned za chvíli dostaneme, a který prý údajně měl ovlivnit skrze svůj hackerskou činnost výsledek amerických prezidentských voleb. Ale abych tohleto jenom shrnul a ukončil, tady ten vstup, nebo tady to první téma, tak chci říct, že nikde jsem nezaregistroval, že by česká vláda, nebo že by jmenovitě ministr spravedlnosti Robert Pelikán, že by měl někde nějaký mandát k tomu, aby vydal trestnímu stíhání a do Spojených států občana třetí země ve chvíli, kdy tento občan ještě v této minutě, v této chvíli stále žádá o udělení politického azylu v České republice. Jevgenij Nikulin je stále vedený jako žadatel o azyl v České republice v této chvíli a ještě stále
takzvaně požívá mezinárodní ochranu žadatelů o azyl. To je charta. Mezinárodní charta ochrany žadatelů o azyl. To je ta charta, o které se hovoří ve vztahu k nelegálním uprchlíkům. Proto ani jeden z nelegálních uprchlíků z Libye, ze Sýrie, z Pákistánu nebyl a nebude nikdy vrácen do své domovské země, dokud není ukončeno jeho azylové řízení. Vidíte? Nikoho nepošlou domů, dokud není ukončeno jejich azylové řízení. Ale pokud jde o ruského občana, tak civilizovaná země ve středu Evropy a její vláda nemá problém porušit azylovou chartu a v době běžícího azylového řízení předat člověka, navíc ještě člověka ze země, ke které má jakoby česká vláda jakoby nepřátelské postavení, tak vydat takového člověka do Spojených států, kde mu dokonce hrozí nějakých, já nevím, 30 let. Oni mluví 30 let, ale já jsem četl Washington Post teď 54, zrovna, ne? Že 54 roků. Protože ve Spojených státech to zase, víte, čeští novináři, to je jedna z dezinformace za druhou. Oni si neuvědomují, že anglosaský trestní systém funguje jinak než evropský nebo jmenovitě český. V anglosaském trestním právu se tresty sčítají. Jo, tresty se sčítají. Zatímco v České republice, když jdete k soudu a jste velký lump a velký zločinec a spáchal jste 28 trestných činů, tak jste odsouzen a jdete si sednout pouze za ten trest, za který dostanete nejvyšší sazbu. To je ten rozdíl. To znamená, v České republice se soudy, se tresty nesčítají. To znamená, že když někdo, já nevím, recidivista a má trestný čin, já nevím, několikanásobné krádeže, vloupání, přepadení, znásilnění, omezování osobní svobody, já nevím, všechno, co byste si jako dali na seznam pod sebe, za každý ten trestný čin je někde od 3 do 8 let, tak takový kvítko, takový vejlupek, potom, kdyby se mu to sečetlo, tak by si šel sednout do vězení na 48 roku. Nebo na 56, nebo na 60 roku. Ale takhle to nefunguje v českém právu. V českém právu si jde z těch vyjmenovaných trestných činů sednout jenom za ten, za který dostane nejvyšší trest. No, jenže ve Spojených státech ne. Tam se všechno sčítá. Každý jednotlivý trest se sčítá. To znamená, vy tam uděláte dva nebo tři drobné přestupky. Já nevím, třeba máte nezaplacené pokuty za parkování, potom tam třeba, já nevím, máte držení, já nevím, omamných látek, že jste našli u vás třeba, já nevím, nějakého jointa, jo, s tímhletím, s marihuanou, a máte tam třeba ještě něco třetího, já nevím, třeba jste nezaplatil jste třeba alimenty, máte dítě, nezaplatil jste třeba za 2 nebo 3 měsíce alimenty. A teď přijdete k soudu a soudce vám to sečte. A za ten první čin tam je, já nevím, 12 měsíců, za ten druhý 3 roky a za ten třetí až 5 let. No a najednou koukáte, že si jdete sednout na 6 nebo na 7 roků. Za 3 celkem jako úplně banální záležitosti. Nebo někdo třeba řekne, že když někdo neplatí, ví, že ne, že to není banalita, já s tím souhlasím, ale ve srovnání třeba s českým právem je to skutečně banalita. Ale tam ne. V Americe, tam se to sčítá všechno. Takže ano, Nikulin může jít až nějak na 54 roku, já jsem tam četl dokonce, že by mu mohlo vyjít i do životí, pokud by se ukázalo, že jeho informace vedly k ublížení na zdraví s trvalými následky. Znamená to, že on někde zheknul nebo nahekoval nějaké informace, takže například vedly k něčemu, že třeba zničil někde nějaké manželství, protože něco se provalilo ven a daná osoba si například sáhla na život a pokusila se o sebevraždu a poškodila se. Jo, takhle to tam bylo vysvětlované v tom článku. Takže v takovém případě, kdyby se taková kauza, kdyby se našla, že díky jeho, nebo kvůli jeho hacknutí e-mailů, které byly potom zveřejněny na WikiLeaks, že došlo například k nějakému zdravotnímu problému u někoho, kdo si z těch zveřejněných informací kvůli ostudě sáhl na život, no tak v takovém případě by mu dokonce hrozilo až do života.
No a vezměte si, a česká vláda i v takové situaci ve vztahu k českým zákonům připadá nebo hrozí Nikulinovi nepřiměřeně vysoký trest, protože o tom vydání rozhodují české soudy na tom základě, jestli daná osoba, která je vydávána, podle českých zákonů může být teoreticky odsouzena k podobně hodnocenému trestnému činu v zemi, kam je vydávána, a jestli dané osobě za to hrozí přiměřeně podobný trest, jaký by dostala, kdyby za daný trest nebo za daný čin byla odsouzena v České republice. Takhle je to přesně tam definované v tom zákoně. No ale tady to vůbec k tomu takhle nedošlo. Protože za to, že se někdo vloupá někomu do počítače v České republice, dostanete, to jsem se díval, maximálně nějak asi 3 roky, a tam ještě by musela být vyčíslená škoda. To je nedovolený přístup do elektronického systému, tam jsou ty nové paragrafy, ale a přitom ve Spojených státech on může dostat až do životí. Takže soud, který by byl skutečně objektivní, tak by řekl, my Jevgenie Nikulina nevydáme do Spojených států, protože mu tam hrozí podle našich zákonů nepřiměřeně vysoký trest. No a bylo by to naprosto z obliga. Jo, protože chápete, to, že samozřejmě, že to je sviňárna, když nějaký hacker vám někde prostě vytahuje informace a potom je někam dává na internet, ale každý trest prostě musí být přiměřený. Já si rozhodně nemyslím a myslím si, že i spousta objektivních soudců by se na to dívala stejně, že za tohleto přece nemůže někomu hrozit, já nevím, 54 let nebo dokonce do životí. Takže ono se opravdu ukazuje, že kauza Nikulin je spolitizovaná, byla rozhodována neodborně a hlavně bylo pošlapáno azylové řízení. Protože azylová charta byla pošlapána a Nikulin byl vydán do Spojených států v době, kdy ještě stále v této chvíli běží v České republice jeho azylové řízení. To je naprostý skandál, já k tomu nemám slov. A sami si jenom udělejte takovou představu, jak byste se cítili, kdybyste byli na místě Jevgenia Nikulina. Kdyby vás vláda jakékoliv země takhle vydala, jenom kvůli tomu, aby se zalíbila daná vláda americkým páníčkům. To by se na to taky dívali asi úplně jinak. Takže já ti předám slovo, Vítku, aby si také k tomu řekl a pustíme se do dalšího tématu. Já bych ještě možná VK u tohoto tématu zůstal, protože ty si tady načetl i docela zajímavou vrstvu toho příběhu, kterou by mohl být i psychologický profil a Jevgenie Nikulina. Na to myslím, že bude čas v příští hodině, kdy rozebereme právě i, jestli vůbec byl schopný Jevgenie Nikulin z toho, co jsem si o něm pozjišťoval za informace, jakým způsobem se prezentoval, profiloval, nejen tedy na ruských webech a sítích, jako je třeba Instagram, anebo třeba i na ruskojazyčných webech, ale já bych se teď věnoval v závěru dnešní hodiny, prvního vstupu, prvního vysílání, první hodiny, tak bych se věnoval ještě další linii příběhu, protože podle jiné linie příběhu, která se odehrávala v České republice, významnou roli tu sehrála osoba jménem Stanislav Mečl, který usiloval o to, aby Jevgenij Nikulin nebyl vydán ani do Spojených států, ani do Ruska, po případě, když už, tak do právě Ruské federace, protože tady měly figurovat celkem 3 osoby. Nepočítám tedy Stanislava Mečla, ale měly tady figurovat celkem 3 osoby. Zadavatelkou té služby měla být jistá paní s gruzijským občanstvím jménem Asmat Shanava, narozená v dubnu 1959 z ulice Kolma v Karlových Varech, která v Karlových Varech 9. března 2000 založila a vlastní restauraci Pyrosmany, gruzijský restaurant SRO. A paní Asmat Shanava měla mít zakázku, měla přijmout, dostat, obdržet zakázku z Moskvy, aby sehnala advokáta pro Jevgenie Nikulina. A za tím účelem se měla Asmat Shanava spojit s vlivným advokátem Stanislavem Mečlem, který má blízko právě k ministru spravedlnosti v demisi Robertu Pelikánovi z hnutí ANO. Druhou osobou, kromě paní Asmat Shanava z Gruzie v Karlových Varech, je osoba jménem Raul Soroza Arata, což je venezuelský novinář, který dlouhodobě působí v České republice, a tento Venezuelan Raul Soroza Sarata a Gruzínka Asmat Shanava a třetí osoba, jistý Maročan Khalid S., si objednali službu
právě u toho Stanislava Mečla, vlivného advokáta, aby zastupoval Jevgenie Nikulina. Ten Chalid S. mimochodem byl podezříván českou policií z objednání výbuchu u marocké ambasády v roce 2014. Stanislav Mečel skutečně za Jevgeniem Nikulinem jel, a nejenom, že tam jel, on ho dokonce žádal o plnou moc, kterou mu Jevgenij Nikulin neudělil. A právě venezuelský novinář Raul Sorza Arata byl přítomen těchto aktivit Stanislava Mečla. Víme, že Nikulinův advokát je nakonec Martin Sadílek, kterého objednala dokonce samotná rodina Jevgenije Nikulina. Ale co se týče toho Stanislava Mečla, tak ten působil jako poradce Roberta Pelikána, když nastupoval Robert Pelikán na ministerstvo spravedlnosti v únoru 2015, myslím to bylo. On pomáhal Robertu Pelikánovi zorientovat se v soustavě státního zastupitelství a Stanislav Mečel udržuje, byť vlažné, to musíme zdůraznit, kontakty s Robertem Pelikánem. Dodnes konkrétně si s ním ohledně případu Jevgenije Nikulina vyměnil 6 SMSek. Stanislav Mečel zaslal paní Asmat Šanova, to je Gruzínce v Karlových Varech, fakturu, kde jí vyúčtoval 300 tisíc korun za předběžné projednání s ministerstvem spravedlnosti a celkem si vyúčtoval 22. prosince 2017 částku 511 tisíc korun. Toho 22. prosince 2017, kdy to všechno vrcholilo, ta jednání Stanislava Mečla, tak měli dopoledne do Prahy přiletět tři Rusové, kteří měli dovést ty peníze, viz ten zadavatel z Moskvy přes paní Asmat Šanova. A tito tři Rusové se ubytovali v hotelu Intercontinental a tam měla právě proběhnout ta schůzka mezi Stanislavem Mečlem a Asmat Šanova. Ale protože si Stanislav Mečel nevymohl tu plnou moc v zastupování od Jevgenije Nikulina, tak se s těmi Rusy nesešel nakonec Stanislav Mečel a přesto chtěl od paní Asmat Šanova proplatit těch 300 tisíc korun. Rusové prostřednictvím paní Asmat Šanova trvali na dalších zárukách, které musí Stanislav Mečelek si poskytnout, že bude skutečně schopen dokončit, nebo jo, splnit tu práci. Tak jak to na tebe působí? Jako špionážní hra, odvedení pozornosti, že chtěl Stanislav Mečel s využitím známostí, jako by těch zmíněných třech lidí, získat rychlé peníze, quick money, i když byl Nikulinův advokát Martin Sadílek takto brutálně obehrán, nebo respektive obelstěn, že se o tom nedozvěděl, že toho Nikulina převezli do Spojených států. Jak to na tebe působí, VK? Ano, pokud teda tam lítají takovéhle částky, jaké si uváděl, tak mi to spíš připadá jako hyenismus. To minimálně. Ale těžko jenom se nějakým způsobem, pokud do toho nejsou třeba zahrnuté některé, řekněme, další oblasti, o které bychom se mohli opřít, tak těžko můžeme takhle soudit přímo z fleku a říct, jestli to bylo motivováno čistě jenom finančním ziskem, anebo jestli opravdu tam byl někde nějaký původní zájem ovlivnit nějaký výsledek možného vydání nebo nevydání. Není asi možné do toho nějak úplně vidět, pokud nebudou nějaké další informace, ale já si myslím, že tady by museli, obrazně řečeno, lidé, kteří pracovali na, řekněme, na straně Jevgenije Nikulina, to by museli přitlačit mnohem více na peněženku, aby dokázali ten výsledek zvrátit. Protože ty tlaky, které byly z amerického velvyslanectví na vydání Nikulina od konce roku 2016, byly tak enormní, že kdyby někdo přišel a nabídl by třeba 10 milionů na stůl, ani to by nepomohlo. Protože oni chtějí Jevgenije Nikulina použít na impeachment Donalda Trumpa. Proto je tak důležité. Proto, prosím vás pěkně, všichni, kdo posloucháte, proto pro něho poslali 6 dní předem soukromý tryskáč. Tohle to se dělá pouze v případě takzvaných, oni tomu říkají high profile assets. To znamená, přesunu určitých věcí velmi vysoké hodnoty, jako je Usama Bin Laden, já nevím, Bill Gates, prostě celebrity, ať už pozitivního charakteru nebo negativního. Prostě ty největší ryby, pro ty se posílají soukromá tisková letadla. Protože víte, jak vypadá jinak vydávání v takzvaný rendition process, to znamená proces vydávání, ten probíhá jinak.
ten probíhá v normálních klasických letadlech, linkových letadlech. To znamená, přijdou dva důstojníci FBI, odvedou si člověka, sedí s ním v letadle a letí s ním do Spojených států. Normální linkovou třídou. Jo? A tohleto, že někdo, že pošle ministerstvo spravedlnosti speciální Black Op, protože to letadlo bylo používáno i CIA v roce 2002-2007, tak pokud někdo pošle speciální tryskáč pro jakéhosi 30-letého mladíka, který má navíc ještě psychické problémy a léčí se a bere Lexapro a Zoloft a další léky proti depresím a proti, já nevím, nějakým prostě psychickým problémům, tak jaké nebezpečí představuje takový člověk? To asi nebude terorista, kvůli kterému by muselo být přistaveno speciální tryskové letadlo, které by na něho čekalo 6 dnů v Praze. A dvěma pilotům by kvůli tomu zaplatili týdenní pobyt v hotelu. Takže ne. To je Nikulin vůbec nebyl převezen do Spojených států kvůli nějaké sociální síti Formspring nebo LinkedIn. Vůbec ne. Oni ho chtějí použít jako munici pro impeachment Donalda Trumpa. Respektive pro dva modelové scénáře. Za prvé, v prvním kroku oni budou chtít, aby se přiznal, že pracoval přímo na zakázku Kremlu. Že hackoval a nabourával sociální sítě a jmenovitě e-maily přímo na zakázku Vladimira Putina. Tohleto oni od něho chtějí, aby tohleto řekl u amerického soudu. A udělají proto všechno, i kdyby ho měli nadopovat injekcema, práškama, barbiturátama, prostě čímkoliv. Což oni chtěli, že jo, vy jste ten Bloomberg, že? Ano, přesně tak, přesně tak. Takže to je úplně, oni udělají proto všechno. Pokud se jim to povede a pod nátlakem a mučením a nebo nějakýma slibama systém takzvaně metoda cukru a biče, oni mu řeknou, hele, ty můžeš strávit v kriminále až do životí, anebo podepíšeš tady ten papír, že jsi pracoval pro Putina a my tě nejenom pustíme, ale my tě zařadíme do programu na ochranu svědku ve Spojených státech, změníme ti identitu, jméno i příjmení a dostaneš účet, dostaneš doživotní konto a budeš žít v Malibu, budeš někde na Floridě, někde v Kalifornii, a budeš se věnovat tomu, co chceš, ale budeš pod jinou identitou. A teď si vyber. Takže dovedete si představit, jak psychicky labilní člověk a mladík, jakým je Nikulin, jak asi na to zareaguje. Proto ta obrovská aktivita na straně ruské diplomacie, protože oni vědí, že Nikulin je slabý kus, a že podepíše cokoliv. A víte, co by to znamenalo, kdyby skutečně Nikulin řekl ano, přímo Putin nás, mě nebo nás zaregistroval do nějakého systému, abychom podporovali zvolení Donalda Trumpa, abychom takzvaně kazili volební šance Hillary Clinton. No co by to znamenalo? Pokud by došlo k rozsudku a nebo k tomuto jakoby rozhodnutí, tak by okamžitě následovalo co? Ihned by byl dán podnět pro zneplatnění prezidentských voleb v roce 2016. A to zneplatnění by zřejmě prošlo, to je jasné, protože pokud by bylo takto potvrzeno soudním rozhodnutím, protože rozhodnutí federálního soudu by nešlo nikdy zpochybnit, no tak by musel kongres, protože to je v autorizaci amerického kongresu, který by to udělal asi z největší radosti, by musel zneplatnit výsledek amerických voleb prezidentských na podzim 2016. No a to by byl druhý krok. A teď třetí krok. Jaký by následoval? No, buď by to byly tedy předčasné prezidentské volby, do konání těchto předčasných voleb by vládnul zase otázka. Viceprezident. Jsi Mike Pence. Jako Mike Pence, jenže i Mike Pence
by byl automaticky zneplatněn, protože byl zvolen spolu s Donaldem Trumpem neoprávněně. No, jasně. Takže co by to znamenalo? Kdo by vládl ve Spojených státech? Třetí nejvyšší ústavní činitel. A kdo jim je? Paul Ryan, šéf amerického kongresu. Takže najednou to všechno zapadá jako mozaika, jako skládačka. O tohle to se hraje. A mě jenom překvapuje, že české vládě, jmenovitě opět na ministerstvu spravedlnosti, jsou lidé, kteří nedokážou dohlednout ani za takhle malý roh politiky, že nedokážou nakouknout za ten roh a podívat se, co za tím rohem se nachází. Protože ten roh je vzdálený jenom půl kroku. Stačí se tam jenom podívat. Stačí se podívat na to úplně jenom na jednu věc. K čemu bude Jevgenij Nikulin u amerického soudu zneužit a využit? K čemu? A já opravdu si nedokážu představit, že to nakonec dojde tak daleko, že například bude americký nejvyšší soud, takzvaný Supreme Court, bude rozhodovat o tom, jestli volby byly legální nebo byly nelegální, jestli se mají konat předčasné volby nebo nemají. A v tomto rozhodování by například převážily hlasy těch nejvyšších soudců amerického nejvyššího soudu, kteří jsou nakloněni Trumpovi, a řekli by, že není důvod označit jeho zvolení za nelegální, a to znamená, on by zůstal ve funkci, ale co by to znamenalo pro českou diplomacii a pro české zájmy? No, že česká politika, čeští občané, český národ by se stal nepřítelem Donalda Trumpa číslo jedna. Protože Trump by nerozlišoval mezi českou vládou a českým národem. Ten by namířil na Českou republiku všechny americké rakety, a byl by schopen začít vyhrožovat české vládě za to, že se pokusila o impeachment jeho osoby v roli prezidenta. A víte, že Donald Trump je velmi horká hlava. Co on dokáže teď dělat proti Číně? On teď rozpoutal, jistě víte, obchodní válku s Čínou. Jo, teď jasně celá tak. To je jenom lehký odvar toho, čeho on je schopen. A mě jenom překvapuje, že si myslí, že vy si pustíte českou televizi a tam se hovoří o tom, že je potřeba posílit vztahy, transatlantické vztahy. No pro boha, vydání Nikulina proti Donaldu Trumpovi do Spojených států může ty transatlantické vztahy úplně zničit a zlikvidovat takovým způsobem, že si to pražská kavárna za rámeček nedá. Naprosto paradoxně. Oni to nechápou, oni nerozumí k tomu, že oni nevydali Jevgenije Nikulina kvůli nějakým e-mailům do Spojených států, ale oni dodali Paulu Ryanovi munici a baráž proti jeho nadřízenému, proti Donaldu Trumpovi. To je to hlavní. Proto pro něho nechal Ryan poslat tryskové letadlo. To je ten důvod. Proto nenechal Nikulina převést do Spojených států jenom nějakou, já nevím, klasickou pravidelnou leteckou linkou, že by vyslal za ním dva agenty FBI a oni by ho odvezli normální linkou do Spojených států. Ne. Museli tryskový letadlo pro něho poslat a 6 dní na něho čekali a všechno připravili. A dokonce Ryan musel kvůli tomu přijet do Prahy a musel meldovat jako nejvyšší pohlavár, třetí nejvyšší, musel jít do poslanecké sněmovny a meldovat českým poslancům, jak je důležité posilovat transatlantické vazby, a potom se všichni postavili a s výjimkou několika poslanců mu všichni tleskali a plácali freneticky způsobem, že to bylo na zvracení, a na ruských sociálních sítích si to dělají srandu a ukazují na bezobratlost a křivopáteřnost Čechů. Kdyby to bylo aspoň jako českých poslanců. Jenže víte, ono se dává rovnítko, že
politici reprezentují národ. To znamená Češi, Američani, jako se říká Američani, a měl by se říkat američtí politici, jo? Že Američani jsou zlí, a to není pravda, ale američtí politici a reprezentace, ale prostě zkrátka tohleto mezi to se dává rovnítko. No a to také není zrovna příjemné. Chápete? Takže pokud někdo se chce prezentovat jako národ, jako země, která ctí lidská práva, viz Václav Havel a jeho nekonečné blábolení o lidských právech, a ta samá země přitom pošlape azylovou chartu a vydá v době azylového řízení, které není ukončené, vydá azylanta, žadatele o azyl, k trestnímu stíhání do Spojených států, kde mu hrozí dokonce do životí, no tak to je prostě, to je patos. To je patetické, to je něco neuvěřitelného. K tomu prostě, to je licoměrnost. To si potom všichni sluníčkáři můžou prostě dát na hlavu, já nevím, ručníky a říkat o sobě, a my jsme svatí, a já nevím, my prostě jsme neudělali nic špatného, ale ve skutečnosti obětovali člověka a pošlapali své vlastní principy. Protože právě sluníčkáři, právě takzvaní snowflakes, jak jim říkají ve Spojených státech, tak všichni ti aktivisti, tak jsou právě, ti jsou nejvíc rozeřvaní, ti mají ta ústa nejvíce otevřená do kořán a řvou nejvíce za lidská práva. Různí aktivisté, kteří vždycky jako blbci, jako trolové, vyletí na ulici a začnou křičet něco o lidských právech. No a když v přímém přenosu ministr spravedlnosti ta lidská práva pošlape, dokonce v mezinárodně uznávaném a respektovaném azylovém řízení, tak všichni mlčí. Všichni sluníčkáři jsou sticha. A ozývá se pouze Alternativa, která na to upozorňuje. Chápete? To si potom můžeme připadat jako u blbej na dvorku. Takhle to funguje. Ale je třeba znovu zopakovat, že je třeba se zamyslet nad tím tvrzením, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. Každý národ má takovou vládu, jakou si zvolí. A my se k tomu dostaneme v další hodině, budeme mluvit o tom, k čemu došlo při vyjednávání o koalici mezi hnutím ANO a ČSSD, o tom, co z toho vyplývá, jaké jsou další varianty a možnosti, dostaneme se na další a další témata. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a zřejmě bychom si dali přestávku. Určitě, já to zase elegantně přehraju na Pavla. Pavle, dáme si písničky. Můžeme se dát, bude jedna nebo dvě? Tak. Dáme jednu, protože jsme byli tak, to delší na začátku. Ano, výborně, tak jo, takže já tam dávám jednu ruskou písničku i s videem. Svobodný vysílač CS. Rádio České Alter. Hezký dobrý večer, vážení posluchači, vítáme vás v druhé polovině dnešního pátečního vysílání s šéfredaktorem zpravodajského portálu Aeronet.cz, panem VK, kde rozebíráme vnitrostátní i zahraniční, nebo řekněme události, které mají i vnitrostátní, i mezinárodní přesah do geopolitiky. Já jenom ověřím si spojení VK v situ. Ano, jsem tu. Já myslím, že ještě ne, dobrý. Jo, skvělý. Tak, podíváme se ještě, než se podíváme tedy na kolaps bilaterálních dvoustranných jednání strany ČSSD s hnutím ANO, která zkrachovala na nepřiměřených požadavcích podle Vojtěcha Filipa, předsedy KSČM, ohledně toho, že ČSSD požadovalo ministerstvo financí i ministerstvo vnitra. Oni hodně pasou po vnitru v rámci Milana Chovance a tak dále. Na to se dostaneme později, ale já bych se ještě věnoval přece jenom Evgenii Nikulinu trochu z jiného pohledu nebo perspektivy, a to jeho psychologický profil, protože kdo byl vlastně Evgenij Nikulin? Opravdu byl tak dobrý hacker, jak o něm Američané svorně tvrdí v rozhovoru, protože v rozhovoru pro jeden ruskojazyčný server byl Evgenij Nikulin prezentován jako úspěšný podnikatel, do jehož portfolia patří stavební firma a autoservis a společnost prodávající luxusní hodinky. On vlastnil řadu luxusních vozů, jako Bentley, Mercedes-Benz nebo Lamborghini. A na Instagramu měl Evgenij Nikulin množství fotek, kde pozoval před svými superdrahými vozidly. A na jedné z fotek třeba
ukazuje obrovskou televizi za $8,000 a na nasledování, on tvrdí, že nasledování prý nemá čas, ale když už si ho najde, má rád dobrý obraz, takový ten ruský humor. Evgenie Nikulina, Američané viní z hacknutí, jak jsme tady probírali minulou hodinu, z hacknutí stránek amerických demokratů, e-mailů Hillary Clintonové, LinkedInu, Dropboxu a nebo Firmspring. To všechno jsou stránky, o které se starají profesionální týmy odborníků. Najít tam nějakou mezeru skutečně v bezpečnosti, to už vyžaduje zatraceně velké znalosti pro jednotlivce. A z toho, co jsme si řekli, prozradili, Evgenij Nikulin působí spíš jako floutek, nějaký tlučhuba, frajírek, zlatá mládež, který utrácí svůj čas v rychlých autech s holkama, v barech, obléká se do značkových oděvů, nosí zlaté Rolexky a ručně šité boty. To prostě není ten typ, který by trávil celé noci u počítače, protože nahekovat se do tak zabezpečených stránek vyžaduje rozsáhlé znalosti, které člověk nenačerpá jen tak, kde si na diskotékách, v drahých autech a v managementu několika prosperujících firem. Typický hacker je takový typický nerd, introvert, většinou uzavřený kdesi mezi počítačemi bez nějakého sociálního, většího sociálního kontaktu s lidmi, protože na to prostě nemá čas, což Evgenij Nikulin podle dostupných informací naprosto nebyl. A ještě poslední věc, jak skrýt identitu, vlastní identitu, je v každé první lekci každé hackerské učebnice, aby člověk nebyl odhalen. A pokud by byl Evgenij Nikulin tak dobrý, že by se dokázal nahackovat na takové zabezpečené stránky, tak skutečně by jako první protiopatření neskryl vlastní identitu. Třeba si zkoušel nějaký, já nevím, exploit, nějaký pro script kiddy nějaký, ale tohle lze maximálně aplikovat na nějaký nezajištěný server se špatným kódem, ale rozhodně ne na takovéto weby. Takže VK, co myslíš, i podle toho, co jsi ty zjišťoval, skutečně by Evgenij Nikulin tohle dokázal? To mě příliš mnoho rozporu vlastně v té nálezové zprávě FBI, na základě které byl vydaný zatykač v Kalifornii na podzim 2016 na Evgenije Nikulina. Tam se uvádí, že on byl identifikován na Skypeu, když hovořil s jiným hackerem o tom, jakým způsobem se dokázal dostat na LinkedIn. A tento hacker byl zadržen jinde a jindy, byl předán do Spojených států a právě vypověděl americkým vyšetřovatelům, že hovořil s touto osobou, která vystupovala na Skypeu, myslím pod zkratkou DEX007, takže s ní hovořil o tom, jakým způsobem se nabourává do systému a ta osoba, že mu řekla, že nabízí a má dispozici databázy, LinkedIn databázy jejich uživatelů a jestli o ní nemá zájem. No, a oni zjišťovali získal, právě peníze. Aha. Takže tam není totiž uvedeno v tom zatykači ani v té nálezové zprávě, jakým způsobem on se k tím údajům dostal. Pouze to, že je chtěl zpeněžit, ale to nerovná se hacknutí. To je ten problém. On je mohl získat od někoho, jo, někoho a chtěl je zpeněžit jako zlatá mládež. Mm-hmm. Takže on prostě chtěl prostě zpeněžit něco, co prostě někde získal od někoho. A teď od koho? Otázka je od koho. Oni to neví, samozřejmě, že to neví. A on maximálně třeba řekne, že někde na nějakém fóru, uzavřeném fóru třeba to stáhnul, které je třeba soukromé, někde na Darknetu, tam tady těch materiálů jsou tisíce, tak on jim nakonec to třeba povede k Toru, k síti Tor. A tam se nedá dopátrat vlastně prakticky skoro nic. Ale o to vůbec přece nejde. Jim nejde o LinkedIn, jim nejde o Formspring, jim nejde o nějaké hackování. Jim jde o to, aby to byl Rus. A ten Rus, aby byl postaven před americký soud. A ten Rus před tím americkým soudem, aby řekl, Vladimír Putin mě zaúkoloval, abych se naboural do e-mailů Hillary Clinton. To je jediné, o co jde. O nic jiného nikoho nezajímá. Oni mají úplně v paži, jestli LinkedIn přijde o databázy uživatelů. Jako nedávno přišlo Yahoo v několika průlomech do jejich systému o e-maily stovek milionů uživatelů Yahoo. Třikrát po sobě dokonce. A oni to tajili.
teď je z toho skandál. Chápete, to jim je to úplně jedno. Oni chtějí, takhle, myslíte si, že by poslali do Prahy soukromý tryskáč kvůli tomu, že Nikulin naboural soukromý server soukromé společnosti LinkedIn, která nemá s americkou vládou nic společného, na náklady daňových poplatníků? To je přece nesmysl. Chápete? Jim, nebo pro ně, představuje Jevgenij Nikulin zbraň hromadného ničení, která má být použita proti Bílému domu a proti Donaldu Trumpovi. To je jediné použití, které plánují s Nikulinem, nic jiného je nezajímá. Protože kdyby je zajímal nějaký LinkedIn, kdyby je zajímalo nějaké zpeněžování služeb nebo to, že někdo někde prodává nějaké hacknuté databáze, tak by to řešila obyčejná výkonná linka FBI velmi dlouho. Vůbec by to třeba ani nezajímalo, protože tak uniků probíhají stovky každý rok. A vůbec by to nezajímalo. A kdyby náhodou ho odhalili, tak by to šlo standardní cestou, standardním postupem. A nejezdil by kvůli tomu do Prahy, do poslanecké sněmovny, třetí nejvyšší ústavní činitel Spojených států amerických. A neintervenoval by šéf amerického kongresu za vydání tohoto 30-letého mladíka. A neposílali by pro něho soukromý tryskáč. Jenom kvůli tomu, aby ho odsoudili za to, že někde se pokusil prodat databázy s údaji uživatelů soukromé sociální sítě LinkedIn. Takhle jednoduše. Chápete? Takže na to vůbec ne. To nemá nic společného s tím, jestli je hacker par excellence, nebo je to nějaký niemand, to vůbec. Jim je to úplně jedno. Oni potřebovali nějakého Rusa, na kterého ukážou a řeknou, a on je hacker. A jim je jedno, jestli Nikulin je hacker, nebo jestli umí maximálně zapnout iPad a dívat se tam na nějaká drahá auta, to je jim úplně jedno. Jim stačí, že má ruské občanství, že mluví rusky, že evidentně prostě má nějaké problémy s nervama, protože takové lidi oni potřebujou. Oni potřebují, aby někoho mohli takzvaně onálepkovat, že prostě je, oni tomu říkají, že je socially unstable, sociálně společensky nestabilní. To je jejich oblíbený výrok. Takže vždycky oni to takhle říkají, jo, o všech těch podporovatelích Donalda Trumpa, že jsou prostě sociálně nestabilní a CNN tohleto vysílala v roce 2016, prostě tam diskreditovali podporovatele volební kampaně Donalda Trumpa, mluvili o nich jako o sociálně nestabilních osobách, jo. zatímco pro Clintonovskou, pro Hillary Clinton bojůvku Antify, která tam zapalovala ulice, tak ji nazývali bojovníky prostě za lidská práva a takovéhle bláboli. Takže ne, vůbec ne. Jevgenij Nikulin je velká hra, jejímž cílem je sestřelení amerického prezidenta, zneplatnění výsledku amerických prezidentských voleb na podzim 2016. To je ten hlavní účel Jevgenije Nikulina, ke kterému má být použit. Já nejsem přesvědčen o tom, že on je nějaký hacker, a pokud někde něco prodával, tak to prodával způsobem, že nakoupil někde prostě za pár, já nevím, někde něco, koupil na Darknetu nějakou databázi, nebo někdo mu poslal nějaký kamarád, nějaký hacknutý soubor a on potom to chtěl zpeněžit, aby si mohl koupit tu drahou televizi. Jo. takže ne, tohle nemá vůbec jako s hackingem nic společného, je to politická kauza. Když jsme u toho hacknutí stránky a když jsme u těch social unstable, znamená sociálně společensky nestabilních jedinců, kteří volili Donalda Trumpa, tak když si vzpomeneme na amerického žurnalistu jménem Pete Hegseta, který oznámil v přímém přenosu během jednoho z programů Fox News, že americký finančník a miliardář George Soros může mít podíl na nepořádcích, které započaly ve Spojených státech po vítězství Donalda Trumpa v prezidentských volbách v roce 2016. A s touto informací přišel i informační portál Daily Beast během té televizní show Fox and Friends.
ten novinář řekl, že právě Sereš a také jiné politické skupiny stojí za masovými nepořádky ve Spojených státech a chtějí zasít v zemi nepořádek. Oni nejsou pro američtí liberálové, on řekl, a jejich cílem je zasívat chaos po celé zemi, prohlásil žurnalista Pete Hexit. Takže to není náš výmysl, to znamená, že to jsou ti stabilní, údajně tedy stabilní, kteří pokud nebyl výsledek nebo nedopadl výsledek voleb v souladu s jejich očekáváními, tak rozpoutali nepořádky koordinovaně ve všech amerických městech, tak to jsou tito stabilní jedinci. Ale vraťme se do České republiky a navažme na další téma. Neměl by v rámci tedy ještě, když plynule přejdeme tedy k těm bilaterálním jednáním mezi ČSSD a hnutím ANO, neměl by se Andrej Babiš koukat urychleně zbavit Roberta Pelikána, podle tebe, který by mohl být jakýmsi iniciátorem nějakého vnitrostranického puče v hnutí ANO, protože Robert Pelikán by jako šéf ANO, to si přiznejme, vyhovoval skvěle, protože on je proevropsky servilní, má kladný vztah k islámu, Češi jako národ ho štvou, co víc by si v Bruselu, Berlíně, Paříži a Washingtonu mohli přát. Takže když tedy se přesuneme i na ta bilaterální jednání, dvoustranná jednání mezi ČSSD, ano, i na půdorysu Roberta Pelikána, myslíš, že by nějakou takovouhle hru mohl rozehrávat? Takhle, Robert Pelikán, Daniel Ťok a ještě jeden, si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, je trojice politiků hnutí ANO, kteří jsou ostře proti jakékoliv spolupráce hnutí ANO s SPD Tomia Okamury. No právě. Jo, jo, je tam ještě jeden, já teď si nemůžu vzpomenout na to třetí jméno, ale Daniel Ťok a Robert Pelikán a Martin Stropnický, ano. Martin Stropnický. Takže dnešní ministr zahraničí, bývalý ministr obrany Martin Stropnický, Daniel Ťok, bývalý ministr obrany, nebo já nevím, jestli obranu má pořád, a Robert Pelikán jsou tři, kteří jsou silně proti jakékoliv spolupráci hnutí ANO s SPD. Tito tři nazývají SPD jako extremistickou stranu. A protože tyhle ty tři mají poměrně silný vliv na voličskou základnu hnutí ANO, tak Andrej Babiš se jich nemůže zbavit. Protože to je trojlístek. A kdyby prostě naboural jenom jednoho z nich, nebo odstrhnul jednoho z nich, no tak ztratí podporu těch zbývajících dvou. A hnutí ANO zase, znovu opakuji, není samonosné. To hnutí není samonosné, to znamená, to stojí na nějakých lidech. A my víme, jak je rozkročené. To je širokospektrální politické rozkročení od opravdu levice, protože do hnutí ANO dokonce tento týden přeběhl jeden z poslanců KSČM. Teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno. Byla to informace v mainstreamu. Jsem nezregistroval ani. No. Přešel a chce spolupracovat s klubem hnutí ANO. A komunisté požadují, aby se vzdal mandátu. Byla to informace z úterka, bylo to i na mainstreamu. No, ale takže z toho vidíte, že prostě hnutí ANO oslovuje opravdu levici i voliče KSČM, dokonce i poslance KSČM, a na straně druhé oslovuje i opravdu proevropské ultrapravičáky. To jsou ti lidé, kteří se právě se skupují okolo lidí, jako je Martin Stropnický, okolo lidí, jako je Daniel Ťok, okolo takzvaných voličů TOP 09, kteří takzvaně switchli po posledních volbách, jak TOP 09 přišla o své voliče. A část voličů TOP 09, jakkoliv paradoxně, je to zvláštní a Miroslav Kalousek to nechce přiznat, ale spousta voličů TOP 09 skončila u hnutí ANO, u Andreje Babiše. Jakkoliv absurdně to může znít, o to více právě teď Miroslav Kalousek brojí a šije proti Babišovi. No proč? Protože Babiš mu sebral jeho vlastní voliče. To je normální. To je odveta. A všechny ty volební výsledky to ukazují, že kde nakupoval Babiš voliče teď před několika měsíci ve volbách. No, nakupoval nejvíce u KSČM, nakupoval u ČSSD a nakupoval u TOP 09. Jo, to jsou paradoxy. To znamená, nakupoval z celého voličského spektra. To je něco neuvěřitelného. Proto já říkám, hnutí ANO je typickým globalistickým hnutím, které nemá ideové pilíře, P
pevně vymezené, protože je široce rozkročené. A proto ani Andrej Babiš není politikem a nikdy nebude. On je státním manažerem. Jemu nejsou vlastní ideologie. Andrej Babiš je schopný vyznávat Ježíše Krista i Che Guevaru. Jo, to je prostě pro něho, jemu to nedělá problémy. Ne, že bychom to mohli označit, že to je třeba, já nevím, pokrytectví, nebo že to je prostě nemorální. Ne, on to tak nebere. Pro něho, nebo to, co on chce prosazovat, Babiš, to je takzvaná realpolitik. Tady to znamená, to je, co je tady v Německu, německý model realpolitik, to znamená, politiku děláme, ať je maková nebo jalová, to je jedno, ale děláme ji pro určitý vyšší cíl. Takzvané vyšší dobro nebo vyšší zájem. To je realpolitik. No a Babiš, který chce dělat realpolitik, on to sice tak nenazývá, ale to není nic jiného než realpolitik. On na jedné straně přidává důchodcům, na straně druhé zavádí EET, na straně třetí chce reformovat důchody a dělat důchodovou reformu, což teda je záslužné, ale já nevím, jak to chce docílit s tím obrovským zadlužením a státním rozpočtem a s tím schodkem, jaké vyrábí jeho vlády, nebo jeho ministři, nebo on jako ministr a tak dále a tak dále. To je na jinou diskuzi. Každopádně pro něho, pro Babiše, je teď současná situace nebo současná pozice v tom smyslu, že on se bude opírat o rozhodnutí, jaké přijme Miloš Zeman. No Miloš Zeman mu zřejmě v této chvíli, protože Miloš Zeman teď bude na koni, tak Miloš Zeman mu může třeba takzvaně v uvozovkách vymáchat čumák v kauze Nikulin a může mu vymáchat čumák i v kauze odvolání tří ruských diplomatů z České republiky. Jo, teď bude Miloš Zeman na koni. Jenže problém je také v tom, že ani Miloš Zeman není samonosná jednotka, i on potřebuje nějakého spojence a on upřednostní spojení, opět posílení spojení s Andrejem Babišem, protože nic jiného oběma dvěma ani nezbývá. A já myslím, že Andrej Babiš si to teď o to více uvědomí, že on nemá nikoho. Opravdu nemá nikoho, protože nikdo s ním nechce jít do koalice, protože všichni se zaštitují tou mantrou, tou univerzální mantrou. My nepůjdeme do koalice s někým, kdo je trestně stíhaný. A jediný, kdo to může, nebo kdo je ochotný tohoto překousnout, tak jsou jenom dvě strany parlamentu. A to jsou komunisté a SPD. Protože i oni do značné míry dělají, jakkoliv to bude znít absurdně, dělají opět realpolitik. Proč? No protože i SPD je úplně jedno, s kým bude prosazovat svůj volební program. Také není nějak ideově prostě ukotvená a že by řekla, pro nás jsou nějaké prostě cíle, o které se opřeme a přes ty najede vlak a my třeba nebudeme trestně stíhaný ve vládě nebo nebudeme podporovat vládu trestně stíhaného premiéra a tak dále a tak dále. A jim je to jedno. No a my nebudeme hodnotit to, jestli je to morálně správně nebo nesprávně, protože jde o prosazení volebního programu, jenže tohleto právě je realpolitik. Když řeknete, mně je to jedno, jaké je tam premiér, ale mně jde o výsledek, no tak v tom okamžiku děláte realpolitik. To znamená takovou politiku, kterou třeba udělat bez ohledu na to, kdo ji dělá. I kdyby to byl sebeskorumpovanější takzvaně cápek, sebeskorumpovanější politik, tak prostě vám to bude jedno, hlavně, že vám prosadí ty vaše cíle, ty vaše volební programy nebo ty vaše volební iluze, které jste do jeho hnutí nebo do jeho strany vložili. Tímhle tím způsobem. No a takhle se chová jak Andrej Babiš, no tak i vlastně hnutí SPD Tomia Okamury. Proto oni jako spolu ideologicky vychází velmi dobře, protože se na to dívají úplně stejně. Hlavním cílem je prosazení programu a ideové teze, ideové postoje, trestně právní nějaké postoje, včetně těchto postojů, zase už nehrajou tak důležitou roli. Jenže, pozor, aby tady nevzniklo nějaké takové jakoby mínění nebo pocit, že hnutí ANO, SPD a KSČM jsou ty strany, které jsou bezskrupulózní a které jsou, kterým je úplně jedno, s tím dělají politiku a všichni ostatní jsou v té sněmovně svatí. To pro Boha vůbec ne.
Oni by byli schopni jít do vlády, ať už je to ODS, TOP 09, nebo Piráti, nebo Hnutí Stan, nebo já nevím, všichni tady ti další, úplně s kýmkoliv, jim je to úplně jedno. Jim totiž vadí Babiš. Babiš je ta hlavní úměrná jednotka, která rozbourává politický, ten tradiční, oni tomu říkají tradiční parlamentní politický systém České republice. No logicky, no protože hnutí ANO není politická strana, je to hnutí a je řízená jako firma a řídí manažer, jeden z největších oligarchů, a řídí způsobem jako manažer a stát chce řídit jako manažer. Takže to je politický subjekt, který nemá s tradiční politickou stranou vůbec nic společného. A co se děje? No, světe div se, on vyhrál volby. A světe div se, po druhé, jak je vyhrál? S odstupem 22% od druhého v pořadí. To je něco neuvěřitelného. Chápete? Takže oni to nemůžou vydejchat. Je půl roku po volbách a oni to nemůžou vydejchat, protože vůbec ještě netuší, co se stalo. Že se tyhle ty procesy nepřenáší jenom do České republiky, že zasahují celou západní civilizaci. K moci se dostávají oligarchové, k moci se dostávají státní manažeři. Podívejte se na Slovensko, podívejte se do Spojených států, podívejte se do Francie, podívejte se do Rakouska. Státní manažeři, všude bankéři, oligarchové, podnikatelé, průmyslníci. Všude vidíte nasunování nových tváří, a vycházejí buď z bankovního sektoru, nebo z podnikatelského, nebo řekněme z toho sektoru tzv. Oligarchů. Z žádného jiného pozadí spektra onoho politického rozložení nikdo nevychází. Nebo vy jste viděli v poslední době nějakého úžasného, skvělého, báječného politika z tradiční politické strany, který by okouzl miliony voličů? Já jsem si nevšiml. Nikdo takový není. Ale koho jsem si všiml, a určitě jste si všimli všichni, tak vidíte, jak získávají oblibu různí mladí podnikatelé a různí úspěšní oligarchové. Na Slovensku podnikatel pan Kiska, bývalý bankéř Rothschildovy banky, pan Macron ve Francii, bývalý bankéř Sebastian Kurz v Rakousku, podnikatel Donald Trump, Petro Porošenko, Ukrajina, všechno podnikatelé, všechno průmyslníci. Chápete? A díváte se na to a posloucháte různé přednášky o procesech řízení, ale když potom otevřete dveře a jdete ráno do práce, tak si těch procesů si vůbec jako nevšimnete. Jako kdybyste to vnímali jenom někde na internetu. Ale to se děje okolo vás. To znamená, nový světový řád je pevně krůček po krůčku ukotvován v celé Evropě. Odstraňují se politické strany, tradiční politické strany, které se umenšují, zájem voličů o tyto strany padá do zapomnění a k moci se dostávají globalizované celky, jakási mnohobarevná hnutí. Co je to hnutí ANO? No to je duhové hnutí. Tam jsou levičáci, pravičáci, ze středu, umírnění, radikální, všichni. A co to je? No to je globalizace. Tak a kdo je Babiš? Oligarcha, prodává všude v celé Evropě a dělá globalizovaný biznis. A kdo je to? No, je to manažer, ale v jaké roli? Už ne v roli manažera firmy, ale v roli manažera státu. Státní manažer. Takže to není jako něco, co by bylo pouze jenom v učebnicích, nebo bylo by to jenom v článcích na internetu, na alternativě o procesech nasunování nového světového řádu. Ne, vy to vidíte přímo v Evropě. V reálném a v přímém přenosu, co probíhá. Takže pro mě to není překvapení, že Babiš je u moci a že zřejmě posílí v předčasných volbách. Pokud přijde do předčasné volby, tak bude mít ještě větší zisk. Ano, já mám sice obavy v předčasných volbách o zisk SPD. Tam mám strach, protože tam se ukazuje, že tam trošku to jde dolů, trošku to klesá. Ale kdo posiluje? No další globalistické teze. Piráti posilují. Chápete? To znamená, že opět se vracíme k tomu, o čem mluvíme velmi dlouho,
co je to globalizace? Je to objektivní proces. Proces, který je objektivní, je nezvratný, protože není podmíněný subjektivními zájmy. Je to jako, když vrhnete z věžáku nebo z mrakodrapu prostě dolů, já nevím, plechovku s pivem, tak ten objektivní proces spočívá v tom pádu té plechovky směrem dolů. Ta plechovka může dělat, co chce, se může snažit o co chce, ale ten její směr bude pořád mířit dolů. Ta plechovka nemá na svůj proces, pádový proces, znamená ten dlouhodobý proces, kdy míří dolů, nemá naprosto žádný vliv. Může se točit a bude se točit, bude se kroutit. Bude se různě rolovat a bude v tom vzduchu při tom pádu se překrucovat a snažit se změnit svoji pozici, dominanci, orientaci, jako v politice. Ale najednou zjistíte, když se na to podíváte z odstupu, že se nemění vůbec nic. Že setrvačnost a dlouhodobý proces pořád míří jedním směrem. Že a děláte cokoliv, nic se nemění, protože objektivní proces globalizace je neměnný a nedá se změnit. Jako pád té plechovky. Ona se může pouze točit, ona se může pouze obracet, může rotovat, ale na ten výsledný vektor pohybu nemá žádný vliv. No ale to je velmi, řekněme, depresivní zhodnocení globalizace. Ono to není úplně takhle do důsledku, protože kdybychom se dívali, co je na konci toho pádu té plechovky, tak to není vůbec nic příjemného. Jenže globalizace míří de facto ke stejnému rozhodnutí nebo ke stejnému dopadu a proto globalisté se snaží o rekonstrukci globalizačních procesů. To znamená menší výkonné celky, odchod od fosilních paliv, příklon k obnovitelným zdrojům, protože pokud to neudělají, tak globalizace narazí a roztříští se, protože se zhroutí civilizace. Dojdou zdroje, zhroutí se systém neustálého udržitelného růstu ekonomického a tak dále a tak dále. Takže oni se snaží v podstatě skloubit odchod od fosilních paliv a příklon k obnovitelným zdrojům kvůli tomu, aby mohla být nastartována nová ekonomika. To samé jako teď byla diskuze o tom, jakým způsobem fungují prostě kryptografické měny, jako Bitcoin a Litecoiny a Monero a další, tak to je to samé. To je prostě umělé vytvořený produkt, který má točit peníze, který se má stát jakoby novou směnou jednotkou nebo novými směnými jednotkami, které nebudou jakoby závislé vůbec na ničem. A tím má být vlastně vytvořena nová platební morálka, nebo řekněme úplně nový platební model, který otevře nové možnosti především v rámci takzvané digitální ekonomiky. No a digitální ekonomika, to je čtvrtá průmyslová revoluce a to je umělá inteligence a rozvoj technologií a rozvoje, řekněme, komunikací na kvantové bázi, je to rozvoj meziplanetárních letů, je to rozvoj na úrovni kvantových částic, výzkumy, jako jsou třeba výzkumy urychlovaných částic v CERNu a tak dále. To jsou všechno procesy oné čtvrté průmyslové revoluce, do kterých prostě padáme jako ta plechovka, nemůžeme to ovlivnit. Jsou objektivní procesy. A můžeme z nich teda benefitovat a čerpat z nich výhody, které přinášejí, anebo necháme někoho, aby tyto procesy zneužil proti národním zájmům. Aby zlikvidoval národy, aby zlikvidoval jednotlivé kultury a aby tyto, řekněme, produkty globalizace obrátil proti jednotlivým státům. Takže proto třeba Rusko je v té pozici neustálého otloukánka, protože právě Rusko se snaží zachovat ony pro národní teze, ale v rámci globalizace, která bude dále pokračovat, nebo která je vlastně úsečným meritem vůbec v celém Rusku. Konec konců mluvili jsme o tom minule nebo předminule, že Rusko je původním protomodelem globalizovaného státu, vzhledem k tomu, kolik etnik a ras bydlí na obrovském území Ruské federace. Takže
já se na to dívám jako z komplexního hlediska, že to není jenom jeden izolovaný faktor, ale přechází hluboko do otázek globalizace, přechází do otázek čtvrté průmyslové revoluce a to bychom už opravdu zacházeli do jiné a další diskuze. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a pustili bychom se na další téma. Určitě já bych jenom VK doplnil, že tu globalizační padající plechovku, jak někdo může otevřít okno během její trajektorie, tu plechovku zachytit, otevřít a pivo vypít a tím chci zase metaforicky zase naznačit, že můžeme třeba i zastavit pád té plechovky tím způsobem, že nemusí dopadnout přímo na tu zem, nebo ji můžeme úplně zpomalit, že dosedne velmi lehce třeba. Tak může spadnout třeba do vody, jo. No. I když pozor, dopad v takové rychlosti na hladinu se rovná dopadu na rovnou betonovou plochu. No jasně. To se roztříští, takže jako ten příměr není dokonalý, ale já bych nikomu ani neradil chytat ve volném pádu půlkilogramový objekt letící rychlostí 160 metrů za sekundu. Nejenom, že byste tu plechovku nechytili, ale ta plechovka by zřejmě pokračovala směrem dolů s utrženou rukou. S vaší utrženou rukou. Jasně. Největší pravděpodobností. Jo, takže pozor na to, jako byste to proba neskoušeli někdy. Vypustíme drona. No, jasně. Posuneme se na další téma. Určitě. Já myslím, že já bych sem tedy přemýšlel, jestli mám načít téma novičok. Já si myslím, že to je taková fraška, že spíš tady bych odprezentoval nebo respektive přednesl, nadnesl ještě další informaci. Ten novičok bychom si možná mohli nechat na další třetí hodinu, protože nepochybuju o tom, že nás se na to někdo určitě zeptá, respektive tebe se na to někdo určitě zeptá, jaký je dramatický vývoj z pohledu tedy kauzy novičok, Danporten a laboratoře s ohledem na i telefonát, který proběhl mezi dcerou Julií, pana Skripala a její sestřenicí Viktorií, který uveřejnila ruská televize včera ráno ve čtvrtek ráno. Ale já bych teď chtěl nadnést jednu informaci, která zůstala tak trošku upozaděná v médiích. Já bych ji rád vyzdvihl a upřímil na ní naší pozornost. Nicolas Sarkozy ve Francii, bývalý prezident, a jeho bývalý náčelník štábu Claude Guint jsou vyšetřováni, protože tajně přijali nejméně 50 milionů eur od Muammara Kaddáfího na volební kampaň v roce 2007. Tak velká částka porušila maximální hranici pro politické dary, která je ve Francii přípustná, nehledě na zákaz financování kandidátů ze zahraničí. Kaddáfí udělal tu chybu, když vyprávěl svému nejstaršímu synovi Saif al-Islámovi a vyšším úředníkům v Libii právě o tomto tajném daru Sarkozymu. A když se ten jeho nejstarší syn Saif prořekl, nebo nějaký ten úředník, kterým to vyprávěl, prořekl a informace pronikla na veřejnost, tak se Sarkozy připojil, v podstatě on nařídil útok na Libii, protože mrtvý muž nemluví, to je jasné. A tohle je v podstatě nejpravděpodobnější nebo největší důvod, proč se Nicolas Sarkozy ostře obrátil proti Kaddáfího režimu a připojil se k Američanům a Britům. Ačkoliv tohle spojenectví bylo naprosto proti zájmům Francie, protože Francie se velmi vysoce zajímala o vysoce kvalitní ropu z Libie a využívala Libii jako předmostí pro rozšíření vlivu Paříže v severní Africe. Podobný podraz, řekněme Francie, se ale nestal poprvé, protože bývalý francouzský prezident, třeba François Mitterrand, nařídil svému šéfovi zpravodajských služeb tehdy, to byl hrabě Alexandre de Marenches, aby zničil Kaddáfího osobní letadlo za pomoci bomby. No a Marenches mu osobně sdělil, že ta bomba byla potají umístěna na palubě toho letadla Kaddáfího a poté odstraněná, když se vztahy s Tripolisem zlepšily. A můžeme si i vyprojektovat na úlisném a naprosto podrazáckém jednání Francie a Velké Británie v rámci Mnichovské dohody v roce 1938, 28. září. Takže jak by si pohlížel na tento vývoj v rámci Francie a jak to má třeba i mezinárodní přesah, pokud bys v tom něco viděl? No tak ono by se dalo říct, jako, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě, ale de facto jedná se o pomstu Muammara Kaddáfího z záhrobí. Asi takhle by se to dalo definovat. Ano, a dokonce nemusíme chodit až do Libie, protože něco podobného proběhlo v České republice v roce 2005. Vražda na objednávku z ostřelovací pušky Františka Mrázka. Protože on dělal co?
On financoval české politické strany. Financoval jak levici, tak pravici. A věděl toho mnoho a mohl by zatlačit hodně mnoho na hodně lidí a proto musel být odstraněn. Takže ten rozdíl je pouze v tom, v objemech a v částkách. Protože to, co nasypal Muammar Kaddáfi Sarkozymu, tak to bylo v mnoha vyšších řádech. Ale ten výsledek je stejný. Ve chvíli, kdy věřitel se stává nepohodlným, no tak se nechá takzvaně odstranit. A mohli bychom si říkat, že to je skandál, že to je něco neuvěřitelného, že to, jak je to možné, ale vidíte, v politice nebo politika je špinavá práce a ani takový politici, jako jsou třeba prezidenti Francie nebo bývalí prezidenti Francie, nemají problém se na takovýchto špinách a vraždách podílet. Proč? No protože to je jeden ze způsobů, jak pracuje nejvyšší světový chazariát. Ten je plný vražd, odstraňování lidí, umlčování lidí, likvidací lidí, mizení lidí, podpálcení lidí, nakupování lidí, nakupování výsledků voleb, ovládání výsledků voleb, měnění voleb, zneplatňování referend, opakování referend, opakování voleb. Tohle to jsou jejich procesy. Nejvyšší chazariát. A Nicolas Sarkozy jako jeden z členů chazariátu, jeden z chazarů, má i velmi dlouho, velmi, velmi propletené židovské kořeny, Sarkozy rodina, takže on se svými se snažil zlikvidovat Kaddáfího, podařilo se jim to, ale zkrátka Kaddáfí se jim zpátky ze záhrobí teď pomstil skrze svého syna. Protože toho se jim nepodařilo zlikvidovat. No, udělali chybu v uvozovkách. Oni ho chtěli dostat. A když v roce 2012 vlastně ty takzvané ještě tehdy proevropské jednotky, nebo tehdy byla situace v Libii, kdy to vypadalo, že nějakým způsobem tam získá Francie a Velká Británie určitý vliv, když to tam neprobíhalo to mohutné sektářské násilí a ta občanská válka, která tam probíhá teď, tak oni chtěli s jeho syna Kaddáfího vlastně dostat, aby ho umlčeli, protože oni věděli, že něco ví, samozřejmě v rámci rodiny, že něco ví, a oni se to nepodařilo. On jim utek a tohle to je výsledek. Nicméně tohle to pouze ukazuje na to, že nechoď Vašku z pány na led. Jo? A tohle to je spíš takový apel i na různé české politiky, kteří to do tady toho nevidí nebo nechtějí vidět a takzvaně hrajou hru pro různé vysoké státní činitele Spojených států a chodí s nimi do různých holportů, zákulisních holportů, které nakonec přinesou největší zkázu právě jim samotným. To je, protože ta největší deviza, kterou oni můžou mít, tak je to, když oni budou mít podporu vlastního lidu. Podívejte se do Ruska, na Vladimira Putina, jakou má podporu ruského lidu. Jakou podporu mají třeba čeští politici. Kolik politiků by se třeba odvážilo jít třeba bez ochranky někam na ulici nebo někam do hospody. Přesně, přesně. Aby tam nedostali přes držku. Hned za rohem, hned za prvním rohem. Hele, Kalousek, pojď, jdeme mu dát přes držku. Aby by viděli Nečase. Hele, Nečas, jdeme mu dát přes držku. A vidíme Babiše, hele, pojď, jdeme mu dát přes držku. Ale vidíme, tam vidíme Filipa, pojďme mu dát přes držku, já nemám rád komunisty, řekne jeden. A hele, tamhle je Okamura, já nemám rád Okamurovce, jdeme mu dát přes držku. Takže tohleto je model, který zkrátka ukazuje, že politika je vždycky nastavená takovým způsobem, že ukotvení určitého politika je přímo definující k tomu, jestli ten politik je oblíbený tou skupinou obyvatel nebo jinou skupinou obyvatel, ale aby měl podporu celého národa jako ruský prezident, to není vidět nikde v žádné evropské zemi. A proč? Protože žádná evropská země a žádný politik nedělají skutečně pro národní politiku. A lidé to vědí. To nemá nic společného s tím, jak lidé volí. Protože to je něco úplně jiného. Lidé volí nejmenší zlo. Většina lidí nejmenší zlo ve volbách.
Ale to, že lidé cítí, že není všechno v pořádku v politice, to oni vědí. To je evidentní. Takže když jdou Rusové k volbám, tak oni vědí, jaká byla historie, jaká byla minulost. Oni nezapomínají. A oni vidí, jaká byla 90. léta, oni vidí, jaký tam je pokrok po nástupu Vladimira Putina k moci, takže oni jdou a oni podporují Vladimira Putina, protože pro ně je ten gosudár, pro ně je ten hlavní nejvyšší vůdce, vojevůdce, který je ochrání v míru i ve válce. Takže pro ně je to definující, ale co je definující pro voliče v evropských zemích? Politické strany? No a kam přivedly Evropu politické strany? Do naprostého rozvratu Evropy. Evropa je rozvrácená, nikdo nechrání schengenské hranice. Místo, aby Severoatlantická aliance chránila jižní hranice před migranty, tak místo toho jsou vojáci posíláni na ruské hranice do Afghánistánu, do Iráku a do dalších zemí, ve kterých nemají vůbec co dělat. A politici si myslí, že lidé to nevidí? Že nechápou, o co se hraje? To nejsou národní teze. To není národní ochrana o něch tradičních lidových zájmů jednotlivých zemí. Ne, ne, ne. To je ochrana zájmů páníčků. To znamená, když je jedna epocha, tak páníček sídlí někde na východě, někde v Moskvě, Sovětský svaz. Potom se změní epocha a páníček se přesune a sídlí někde ve Washingtonu. Potom se zase něco přemele a páníček sídlí v Bruselu. A potom se zase něco překlopí a páníček sídlí v Pekingu. A za 20-30 let zase se přesune někam jinam. A pořád někde bude páníček a pořád někde budou vazalové. Ale Rusko bude pořád jenom jedno. Rusko bude pořád pronárodní. Protože když nebude Rusko, tak nebudou fungovat žádné národní aspekty, nebudou fungovat žádné národní země. Protože garantem, řekněme, o něch národních ukotvení slovanských zemí, to dneska garantuje jenom Rusko. To není žádná jiná země. A my to můžeme obdivovat a můžeme si leda taky postesknout a říct, jak to, že to třeba nejde u nás. Že by někdo řekl, jak to, že to není u nás možný prosadit takové politiky. No tak se podívejte na volby. A podívejte se, jak lidé volí. Volí oligarchy, volí finančníky, volí bankéře, provozovatele nebankovních organizací, nebankovních subjektů, bývalé makléře Rothschildovy banky, bývalé makléře Credit Suisse, bývalé nebo ještě i současné výrobce čokolády, pan Porošenko, chápete, anebo velké potravinářské oligarchy, jakým je Andrej Babiš. No, tak co to potom znamená? No, to znamená, že národ už je přeprogramován. Už nehledá národní ukotvení, ale hledá globalizovanou oligarchizaci. A proč hledá? No protože si obyčejný občan myslí, že když národ bude řídit státní manažer jako firmu, že bude ve státě větší pořádek, než když ji řídili skorumpovaní politici a skorumpované politické strany, přičemž do značné míry tento názor je pravdivý. Minimálně s ohledem na Českou republiku a na vývoj po listopadu 1989 v České republice. Takže jaký je výsledek, nebo co si z toho můžeme odvodit? No, že do značné míry už je hotovo, za prvé. No a za druhé, do značné míry se dá tvrdit, že nejsou kádry. Jak říká s oblibou Valery Pěkin. Já se pod to můžu jenom podepsat. Nejsou kádry. Takže to bychom zašli příliš daleko do jiné diskuze, do jiné debaty. Můžeme třeba potom popovídat o tady těch aspektech příští týden, ale já ti přidám rychlé slovo, Vítku, a jestli ještě se dostaneme ještě na jedno téma, tak bychom ještě probrali. Určitě, já tady nevím, jestli 6 minut stačí k tomu, aby jsme okomentovali novičok. Já bych spíš tady zavedl ještě na jedno téma, které mě docela zaujalo. Protože na začátku dubna tohoto měsíce 2018 Český syndikát novinářů spustil nový projekt. Podle Marka Zouzalíka
z Českého syndikátu novinářů už se prý nemohli dívat na to, jak se mezi českou veřejností, hlavně na sociálních sítích, šíří urážky na novináře. No a proto vytvořili tým zatím 6 lidí, který bude urážky na novináře monitorovat. Členové tohoto novinářského syndikátu budou k vyhledávání nejrůznějších urážek na novináře využívat nástroj Social Watch. Ten program podle nadefinovaných slov klasicky bude prohledávat diskuzní fóra anebo sociální sítě. No a ta data, která ten syndikát takto nashromáždí, potom předá na právní expertízu a prý chtějí určovat hranici toho, kde končí přiměřená snesitelná kritika a kde začíná trestný čin. Bohužel ten nápad začít psát objektivně, tak novináři nedostali, ale zastrašovat, šikanovat čitatele, na to jsou mistři, na to dokonce vytvoří instituci nebo monitorovací výbory. Já jsem teď jenom na Alze viděl disk, myslím, že 12 terabyte, rozdělený vlastně po třech discích, po 4 terabajtech. Možná by bylo dobré jim doporučit ten odkaz, protože myslí, že tento, řekněme, tato datová kapacita bude stačit na pokrytí objemu těch dat, které nashromáždí na adresu novinářů. Já vůbec nepovažuji nějak za důstojné komentovat syndikát novinářů. To je pod úroveň alternativy, si myslím. Já myslím, že každý vidí výsledek práce českých novinářů, nejenom českých, tu vlnu dezinformací, která vytéká jako zapáchající hnis z různých mainstreamových stránek, serverů a různých tiskovin, že opravdu to by bylo plýtváním drahocenného času na alternativě řešit zkrachovalé existence syndikátu novinářů. To opravdu ne. Na to třeba, na tady ty analýzy mají třeba prostor v České televizi, kde dávají, co jsem se díval, různým zástupcům syndikátu velké hafo časového prostoru na to, aby tam obhajovali svoje lži a demagogie v různých článcích od nejrůznějších členů syndikátu. Protože když my si třeba čteme ty naše lži třeba o Aeronetu z různých pera, různých redaktorů, kteří jsou členi tohoto syndikátu, nebo jsou členy tohoto syndikátu, různí novináři, v uvozovkách novináři z Bakalových médií, z dalších médií, tak my se na to jenom díváme jako s pousmáním a říkáme si, až takhle hluboce může žurnalistika nebo můžou novináři někam klesnout. Protože to, co se pořád opakuje dokola, minimálně na alternativě, tak je opakování toho stanoviska, že mainstream a potažmo všichni ti novináři, kteří jsou sdružení v syndikátu, už dávno rezignovali na ten hlavní princip demokracie. A tím principem demokracie je dialog. A to, co dneska prosazují novináři, kteří se sdružují ne vždy a ne všichni pod hlavičkou syndikátu, tak to je pozice, kdy je vedena úporná snaha o to, aby jakákoliv diskuze na jakékoliv téma byla zcela zavedená do takových mantinelů, že pravda je jenom jedna, o které se nesmí diskutovat, nesmí se o ní pochybovat a nesmí se vést o ní jakákoliv polemika. A kdokoliv se pokusí o jakékoliv diskuze nebo rozporování, je okamžitě onálepkován. A kým je onálepkován? No okamžitě je onálepkován právě zmíněnými novináři syndikátu novinářů. Takže novinářem, nazvat někoho novinářem a zároveň tam dát rovnítko a říkat, no a to znamená, že kdo je novinář, tak je v syndikátu, to je velká paušalizace. Je mnoho novinářů, kteří nejsou v syndikátu, takzvaně kooptováni, nejsou členy, nemají ani jejich průkazky. Je mnoho takových novinářů nezávislých, takzvaných freelancerů. A neplatí to jenom o České republice. Je mnoho nezávislých novinářů, kteří dokonce si na nezávislosti udělali velmi seriózní biznis. A takovým největším vydavatelem a největším sdružením nezávislých novinářů, kteří nejsou v žádném syndikátu organizováni, je britský Guardian. Což je sdružení nezávislých novinářů, mimochodem. Já bych jenom připomněl, že jiného, v České republice máme asociaci nezávislých novinářů. No taky, ale prosím tě, Vítko, asociace nezávislých novinářů, to je
ta má asi takový vstup a přístup do České televize a veřejnoprávních médií, asi jako dědic Adolfa Hitlera, nebo... No jasně, to určitě. Já o tom mluvím, jo. To je... To určitě, já, ale jenom, aby lidi věděli, já, co když, se... Já když někdy omylem třeba zapnu prostě kanál a dívám se na nějaký záznamy různých veřejnoprávních médií a tam vidím prostě, koho oni si tam zvou, tak tam prostě vidím neustále ty stejné provařené tváře ze syndikátu a lidi napojené na nejrůznější tiskoviny Zdeňka Bakaly. Já vůbec nevím, z jakého důvodu on se věnoval těžení uhlí, když jeho novináři jsou pečení, vaření, jenom jako novináři prostě no, jasně, no. V českých rozhlasech a českých televizích. On se mohl živit jako novinář, já nevím, mohl koupit, já nevím, televize a rády a věnovat se tomu, ale to bylo na jinou diskuzi. Nicméně nezávislost novinářů, novinář pokud chce být nezávislý nebo chce být nějakým způsobem, řekněme, činný a nechce být někým vázaný, tak si vždycky najde ten prostor pro publikování článků a může vlastně publikovat na mnoha platformách a na různých serverech. Samozřejmě, že něco jiného je ta příjmová stránka u těch nezávislých novinářů. Je to hlavně třeba ve východních zemích nebo v Evropě, je to velmi problematické. Tam oni nemůžou, protože novinář se uživí vlastně jenom v mainstreamu, kde dostane zaplaceno bez ohledu na to, nebo ne bez ohledu na to, co píše. Právě, že ten ohled se bere největší na to, co píše. Nicméně je to, co píše, právě poplatné tomu, kolik dostává zaplaceno a za co dostává zaplaceno. To je ten největší problém dnešních mainstreamových novinářů. To někdy vidíte úplně z těch věd, jak vytékají některé souvislosti, jako my bychom rádi vám něco napsali, ale já mám taky hypotéku. Jo. Jako kdyby ten novinář tam chtěl mezi řádky do toho prostě napsat. No a myslíte si, že čtenáři tohle to neví? Nebo že to nevycítí? Nebo diváci, když se dívají na nějaká ta veřejnoprávní média, že to nevycítí, ale vycítí to. A potom se diví mainstreamová média, že ztrácejí sledovanost. Já neříkám předplatitelé, protože to by bylo lhaní si do kapsy, protože veřejnoprávní média jsou placená povinně. Jo? Z koncesionářských poplatků a z daní. I když také se jako dá odhlásit to rádio i televize, ale to bylo na jinou diskuzi. Nicméně já bych vůbec nevěnoval pozornost. Už takhle jsme věnovali, ježišmarjano, 7-8 minut syndikátu novinářů, jenom kvůli tomu, aby jsme nakonec stejně zjistili, že nevyřešíme vůbec nic a opravdu zabývat se syndikátem, to je ztráta času. Jasně, jasně, a jenom abychom věděli, co chystají a jaké kroky hodlají podnikat vůči tedy čtenářům a tak dále. Jenom na konci této debaty bych ještě uvedl takovou docela zajímavou skutečnost, kdyby náhodou někdo o tom nevěděl, tak máme tu Centrum pro výzkum veřejného mínění agenturu, mediální agenturu, CVVM, která řekněme, provádí šetření, sociologické šetření a šetření mínění obyvatel na různé otázky, set otázek, sestavu a tak dále. CVVM prostě, která spadá pod Sociologický ústav Akademie věd České republiky. No a to je sranda. Vedoucí CVVM této agentury je Paulina Tabery. Paulina, jmenuje se Paulina, psáno Paulina a čteno Paulina Taberiová. No a to je manželka šéfredaktora Bakalova Respektu Erika Taberiho, ano. Takže jenom takové to propojení tady máme. Jako je název, jako je ta vsuvka S.C. Johnson Family Company, tak bychom mohli říct Family Company. Všechno propojení, samozřejmě. To je normální, to nikoho nepřekvapuje. Tak ve Spojených státech jsou propojený Procter & Gamble a CNN a výrobci různých mlínků na maso a různých kečupů a tak dále a tak dále, takže to bylo na jednou diskuzi. Jasně. Tak fajn, Pavle, dáme asi písničku, dáme ano. Dvě písničky asi, že? Dáme dvě písničky, ano, tak jedem. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak, vážení posluchači, poslední hodina dnešního pořadu, no necelá hodina, jak vidíme, trochu déle jsme začali, takže bohužel přetahovat nemůžeme, neboť po tomto pořadu je pravidelná
meditace na egregor slovanství a ta musí začít přesně 22.05 hodin. Takže já se omlouvám a zároveň vás vyzývám v tom případě, abyste od této chvíle začali volat, protože aby to zase nebylo jako vždy na závěr, posledních pět minut se tady všichni zblázní, tak zkuste volat, psát. Já vám ještě zopakuju ty adresy na Skype, je to svcs.vysílání. Dnes je to do plzeňského studia, takže vy si to tam najdete vlevo na našich stránkách. Vlevo máte informace o vysílání a tam se vám objeví veškeré kontakty sem do plzeňského studia. Aby vám to bylo jasné, aby zase všichni nevolali Vítkovi nebo nedej bože ještě někomu jinému, takže do plzeňského studia. Telefon je 608 12 14 19 a mail je takový komplikovanější, ten si tam taky přečtěte. I ten je možný samozřejmě použít. No, Vítku, já bych tě teda tím pádem předal slovo a já tady budu hlídat, čekat na hovory. Jsme domluvený tak, že v případě, že sem přijde nějaký hovor, tak já to tam napíšu na Skype, že je hovor a vy na to budete případně VK, na to bude nějakým způsobem reagovat a zohledňovat, že tu je další a další případně hovor. Vítku, jasný všechno? Haló, tady Skripal, most likely jsme ve spojení. Já vidím, že máme první telefon, tak já ho vezmu, ale nejsem si jistý, jestli už je to VK. Ano, teď jo, myslím, že jsem slyšel. Takže ano, já vezmu první telefon hned na úvod. Hezký večer, takže jste to vymákli naprosto přesně, akorát teď se začalo telefonovat. Jste ve vysílání, prosím, povídejte. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím pány ze studiu i posluchače. A chtěl bych se zeptat na takovou věc ohledně případu Skripal. Mm-hmm. Tak trošku sleduju to dění, co se tady děje a měl jsem nějaký názory a dneska jsem teda to doplnil ještě o jeden takový zajímavý názor, tak řeknu teda tři svoje jakoby názory a poprosím pana VK, jestli by to mohl nějak trošku okomentovat. Doufám, že budou stručné, tak, prosím. Jasně, že stručné. Takže Skripal, jo. Tak otrava, jestli to může mít souvislost se Sýrií, kde teda furt se připravují nějaké provokace s nějakými jedovatými látkami, aby potom řekli, že vlastně Rusko pomáhá tomu zlému Asadovi a podívejte se, ono se nestydí použít taky jako vlastně ty chemické zbraně. Pak druhá věc, jestli to může mít souvislost s pořádaným šampionátem mistrovství světa ve fotbale v Rusku, kdy každá jako dehodestace Ruska je dobrá. A pak mě dneska napadlo, jestli náhodou, vzhledem k tomu, jak je to absolutně amatérsky udělaný, kdy jedna verze, která je podle nich pravdivá a jasná, pak už není, pak je druhá, ale tady vyvrací, jestli to náhodou nemůže být takový nějaký zastírací manévr, aby Rusko muselo použít nějaké své síly k tomu, aby hladilo tenhle ten skandál, a oni někde jinde zaútočí. Víte, co myslí? Odvedení pozornosti na jinou kolej. Dobře, děkujeme moc za váš telefon. No, děkujeme za dotaz. No. Já děkuji za to, já budu velice rychle i tohle tomu. To je, podívejte se, to je jeden z obrázků, jeden z mnoha obrázků toho, jakým způsobem se snaží američtí neokoni udržet v rámci světového mocenství Pax Americana svoji moc v Evropě. Není to nic jiného. Protože co se stalo? Velká Británie si odhlasovala Brexit v roce 2016. Velká Británie byla jediným koněm Spojených států v Evropské unii. Odchodem Velké Británie z Evropské unii ztratí Spojené státy grip, mocenský úchop nad Bruselem. Okamžitě vidíme, co v posledním roce a půl. Obrovské posilování zahraniční moci Berlína. Snaha o vybudování nové, po druhé světové válce, nové německé moci. Dochází ke zbližování vztahu německého průmyslu s ruským. Výstavba Nord Stream 2, Gerhard Schröder v čele Rosneftu, to znamená, posiluje německá moc
a chystá se vlastně rozjezd projektu Nové Evropy podřízením Německa. To všechno ohrožuje zájmy amerických neokonů. Jejich existenční a vůbec politické zájmy na poválečném uspořádáním Evropy. A kauza Skripal je pouze dalším a dalším z mnoha a mnoha pokusů, které byly a ještě budou, na vykreslení Ruska, které má vést k jeho ostrakizaci a následně k izolaci. To znamená, aby byl vražen klín mezi Evropu a Rusko. Nic jiného kauza Skripal není. To, že to je naprostá absurdita, že to je vylhaná kauza, o tom nikdo nepochybuje, to už dneska je dokonce tak trapné, že i ta nahrávka, uveřejněná nahrávka Julie Skripalové se svojí sestřenicí, já jsem tomu dělal titulkované video, můžete si to poslechnout teď v posledním článku na Aeronetu, to je prostě něco už tak neuvěřitelného, že všichni politici, kteří byli za odvolání ruských diplomatů z těch 14 evropských zemí před několika dny, tak všichni se dopustili naprosté blamáže. Všichni v nějaké chvíli zjistí, že skočili Velké Británii a všem těm nohsledům amerických zájmů nalep, skočili jim na neuvěřitelnou habaďůru, za které bude pouze obrovská ostuda. Obrovská ostuda, diplomatická ostuda nedozírného charakteru. Dokonce to dojde tak daleko, že se budou muset Ruské federaci omluvit. Ti, kteří budou mít páteř. Jakože těch politiků bude tak málo, že spočítáte na prstech jedné ruky, a to se obávám, že ještě přeháním. Víc jich nebude, z těch 14. To vám garantuju. Protože oni řeknou, no, tak Rusko to asi možná nebylo. No ale přesně, ale stejně je to Rusko špatný. Jo, tímhle tím způsobem. Tak si najdou něco jiného. Jako je ta průpovídka. A vy zase mlátíte černochy směrem na Američany. Jo, tak zase Rusko se řekne, a vy stejně jste obsadili Krym. Jo, takže to, oni se neomluví, někteří politici, kteří budou mít rovnou páteř, se omluví Rusku, ale pouze se ukazuje, že jakákoliv kauza, která se dá použít k ostrakizaci a k izolaci Ruska, je vhodná a oni bez obav ji použijou. Kauza Skripal je přesně tím hamodám. Já bych jenom připomněl, jestli můžu velmi krátce, velmi stručně, tak ta země, která, respektive ze zemí, nebo seznam zemí, které nevyhostily své diplomaty, ruské diplomaty, kromě Rakouska a Slovenska, jak jsme to minule probírali, tak i Řecko, Syriza, taky nevyhostila žádného diplomata ruského. No, ano. No. Máme telefon, Pavle? Sluchače. Tak až teďko jste měla mluvit, tak prosím, až teď jste ve vysílání, tak mluvte, paní posluchačko. Děkuji. Zdravím vás i diváky. Chtěla jsem se zeptat na ten jakoby útok, jak byl v Rusku, na to centrum, jak tam byly ty děti. Vlastně se povídá o tom, že to, nebo prosakují informace, že to byl taky teroristický útok. Že to spáchala zřejmě Británie nebo USA, nevím, ale že to taky nebylo jako jenom tak, že tam začalo hořet jenom tak. To bylo v návaznosti. Dobře. Pan VK určitě to mi řekne, díky moc. Já vám taky, nashledanou. Děkujeme. No takhle, Kemerovo je prosím vás asi tak známé ruské město, jako jsou české, já nevím... Horní Dolní. Česká Třebová. To je dost známá. Jo, ale to je prostě tak známé, jako prostě nějaké opravdu v uvozovkách tak slavné město, na které si vůbec ale nemůžete vzpomenout. Jo, prostě to ne, tohleto, prosím vás, takhle vážně. Kdyby tohleto mělo být organizováno ve smyslu nějakého, řekněme, vzkazu, to znamená poslání nebo vyslání vzkazu proti Rusku, tak by to bylo něco, jako by byl útok třeba na moskevské metro, nebo na moskevské divadlo, nebo by to byl útok na školu, na děti, kde by stovky dětí zemřely a tak dále. V Beslanu například, kauza Beslan, si možná vzpomínáte, ten teroristický útok na začátku. Divadlo Dubrovka, že jo? No, a divadlo Dubrovka ještě. No. Takže tady ty dvě kauzy, ano, tam skutečně byly vysílány mohutné signály, jako řekněme z procesu vyššího řízení. To bylo, ano, přesně tak. Ale prosím vás, požár Kemerovu, který vypukl tam někde v dětském koutku, kde byly děti bez dozoru,
kde asi tam někde prostě učitelka odskočila a teď tam začalo prostě hořet a vzhledem k tomu, jak tam byly provedeny zabezpečovací, respektive nebyly vůbec zabezpečovací systémy, nebyly vůbec tam nainstalovány, dokonce ani schváleny, jak ukazuje teď vyšetřování. Vůbec tam budova dokonce neměla požární schválení provozu z požárních předpisů, protože tam zrovna probíhaly daňové prázdniny. Je to v tom videu, kde Vladimír Putin se nad tím pozastavuje. Je to v jednom článku minulý týden, se podívejte na to video, je titulkovaný, jak se pozastavuje nad tím, jak je možné, že neproběhla kolaudační komise k protipožárním předpisům u té dané budovy, kde hořelo. Ano, a tam se vlastně dozvěděl Vladimír Putin, když mu řekl vlastně zástupce z Kemerova, tak mu řekl, no, že tam neproběhla kontrola, protože zrovna byly daňové prázdniny. Co to znamená? No, daňový úřad, teda ne daňový, ale bezpečnostní úřad, který je placený z daní, tak daný rok, kdy v Rusku byli podnikatelé a podnikatelský sektor osvobozený od daní, tak místní samospráva a město, které má v dikci tento kontrolní úřad, nemělo peníze na zaplacení kontrolorů, protože všechny tady ty státní úřady jsou placené z vybraných daní. Takže oni neměli peníze na to, aby tam poslali kontrolory. No a teď se ukazuje, že zřejmě tam byl nějaký úplatek a že někdo z majitelů toho prodejního střediska posunul úplatek nějakému úředníkovi, aby to označili jako, že to je schválené, že ta kontrola proběhla. Zkrátka, to je kriminální kauza, tam bych opravdu neviděl nějaké signály nějakých vyšších procesů řízení, tohle to skutečně je někde úplně, úplně jinde a to by muselo proběhnout v jiném městě, symbolicky, to znamená, ten symbol je vždycky, když oni vysílají symbol, tak se opírá o historickou událost, o datum, o čas a o místo. To jsou hlavní symboly, ke kterému se vztahuje nějaká událost, která proběhne. Plus teda to můžou být ještě symboly vyslané obrazově anebo akusticky, pomocí hudby nebo po nějakého signálu nebo nějaké písničky, něčeho takového. To zrovna jsme viděli jeden z takových signálů, který globalisté vyslali minulý týden v souvislosti s novou verzí české hymny. Tam jsme viděli signál vyslaný v reflexi na nejvyššího neokona, který zrovna řval a křičel v poslanecké sněmovně. Globalisté se na to nemohli dívat a vyslali signál. Znamená, vyslali novou globalizovanou verzi české národní hymny. Ano, to byl skutečně vzkaz velmi silný a velmi znepokojivý. Ale požár v Kemerovu je lokální záležitost, která opravdu je nešťastná, je tragická, ale nelze v tom hledat nějaké vyšší vzkazy. Mm-hmm. Takže jestli můžu, máme další telefon. Takže posluchači, jste ve vysílání z východních Čech, povídejte. Dobrý večer, tady je Marek, východní Čechy, já vás zdravím. A chtěl bych se jim tomu zeptat, jak vidí pana VK určité šance na setkání Vladimira Putina s Donaldem Trumpem, to znamená určitý jako možný jako výsledky vzájemného setkání vlastně de facto jako prvního, takového osobního, když to řeknu takhle, a v návaznosti na tu schůzku by se chtěl zeptat pana VK, jak vidí de facto jako podobnou schůzku vlastně Kim Jong-un a prezidenta vlastně Jižní Koreji, který myslí, že se má uskutečnit na konci vlastně dubna. Takže ty dvě řekl bych jako schůzku na nejvyšší vlastní úrovni. Děkuji moc, chcemu poslouchat. Ano, pokud proběhne, tohle je důležité, pokud proběhne, protože ona nemusí proběhnout, tam opět může být v podstatě vhozený nějaký blok, kdy neokoni se budou snažit tuto schůzku zmařit a překazit ji, aby se neuskutečnila. To je důležité. Pokud opravdu proběhne schůzka Trump-Putin na nejvyšší úrovni, tak to bude znamenat, že po roce a půl, můžeme říct, nebo po necelých dvou letech, že se Donald Trump konečně emancipuje. Konečně se odtrhne od neokonzervativců, kteří ovládají skrze kongres americkou zahraniční politiku. To znamená, on posílí. Bude to signál toho, že Donald Trump už je pevný ve svém mocenském ukotvení v Bílém domě. To by byla pozitivní zpráva. To jako rozhodně. Já mám obavy, aby vůbec ale ta schůzka proběhla, protože vidíme
co probíhá i v kauze Skripal, vidíme, co probíhá na nejrůznějších úrovních různého odvolávání velvyslanců a tak dále a tak dále. Nicméně vidíme, že posilují určité, řekněme, Trumpovy pozice, protože i hned po vyloučení a odvolání ruských diplomatů přišlo oznámení amerického ministerstva zahraničí, že Rusové můžou vrátit do Spojených států svých 60 velvyslanců, musí tedy je nahradit. Ty, co byli, nebo ti diplomaté, kteří byli odvoláni a vyhoštěni ze Spojených států, tak byli označeni za špiony, ale Moskva může je nahradit jinými diplomaty úplně okamžitě. To znamená, vyšla tam jakoby nabídka, pobídka ruské straně a bylo to zdůvodněné něčím úplně neuvěřitelným. Na té tiskovce totiž zaznělo, že Spojené státy a ministerstvo zahraničí má vážné obavy o řádné fungování ruského zastupitelství v Washingtonu, protože příliš nízký početní stav může narušit vzájemné diplomatické vztahy mezi oběma zeměmi. Chápete? Takovýhle výrok přijde americká zahraničí několik hodin po vyloučení ruských diplomatů. Co to znamená? No zaprvé ukazuje to na schizofrenní situaci americké politiky, na její dvojkolejnost. Jednu kolej řídí neokoni, kteří by nejraději vyvolali válku s Ruskem, na straně druhé je Trump, který je evidentně pro spolupráci s Ruskou federací. Takže to naprostá schizofrenie. A to je nebezpečné. Protože, jak víme, schizofrenie to je nebezpečný stav, protože v jedné chvíli máte jednu osobnost, která řídí, a v druhé chvíli druhá osobnost, která najednou se objeví a najednou začne konat úplně nějak jinak. Ale přitom řídí pořád stejné tělo. To znamená jednomocenské tělo, kterým jsou Spojené státy. To znamená, je velmi důležité, jestli zrovna u moci je Donald Trump v zahraniční politice, nebo někdo v kongresu, jako je Paul Ryan, který stojí proti němu a přivezl do Spojených států munici a termonukleární bombu proti Trumpovi v podobě Nikulina. Takže to bude důležité teď se dívat na to, jestli ta schůzka na nejvyšší úrovni skutečně proběhne, protože by to byl minimálně velmi pozitivní proces pro stabilizaci, aspoň na nějakou chvíli, na nějaký čas pro stabilizaci americko-ruských vztahů. To by bylo velmi důležité. A já bych ještě doplnil tu otázku, která se týkala z minulého dotazu na ruský šampionát nebo na šampionát ve fotbale v Rusku, jestli to není útok proti Rusku a proti pořádání šampionátu. O tom jsme mluvili minulý týden. Ne, není to. Na to nemají vůbec vliv američtí neokoni, protože pořádání velkých sportovních turnajů, to jsou akce, to jsou takzvané venues, to jsou akce, které pořádají globalisté. To je v jejich dikci. A v jejich dikci je spolupráce momentálně spolupráce s Ruskou federací. Takže tam já v pořádání opravdu nemám naprosto sebemenší nějaké obavy. To jenom předesílám k tomu poslednímu dotazu. Mm-hmm. Dobře, máme tu další telefon. Já věřím, že posluchač to tam zvládne. Má to tam velmi, velmi problematický. Jak se tam ozývá? Já to slyším dobře. No jo, ale my vás slyšíme velmi špatně. Jestli máte ten telefon, dejte se ho blíž. V blízkosti rádio? Ne. Nemám, já jsem úplně v jiný místnosti, já vůbec v rádio neslyším. Máte telefon u ucha, nebo to máte na hlasy? To... Mám u ucha, ano. No, tak to máte nějaký divný. No nevadí, povídejte. Taková odezva, to nevadí. Mm-hmm. Takže dobrý večer, já vás zdravím všechny, pana Léka. Jenom jsem chtěl ještě tu aféru ohledně Skripala trošku odlehčit. Tím, jak si Češi dovedou z těch, je to prostě komedie, že jo, si z toho udělat srandu, takže vlastně jsem někde četl, že co bylo předtím, než byl Novičok, co byl před Novičokem, byl takzvaný Vildačok, co si vymyslel chemik Kocáp ve své pražské laboratoři. Takže takhle si už Češi z toho dovedou udělat srandu. No víme, že to je prostě kašpariáda, že je to pro Hollywood možná tak něco dobrýho, že by si to mohli natočit. Ale jinak to žádnou váhu jakoby pravdy nemá. To je asi tak všechno, jenom tak pro odlehčení. Děkuju, zdravím vás a dobrou noc. Ano, děkujeme. Taky, no. Takže to nebyla vlastně ani otázka, jenom taková, ano, Vildačok
známý to zpěvák a hudebník, který v poslední době nahrával docela zajímavé věci. Taky se, myslím, dal na tu správnou stranu, naopak od Kocába, který, jak víme, dost dobře, co je to zač. Já tu teda teď telefon nemám, ale to neznamená, že tu nemám otázky. Prosím pana VK okomentovat situace v syrském Afrínu a vzájemných vztahů Ruska-Turecka a vytloukaných Kurdů, kde se v koncovce rýsuje kontrola tranzitu uhlovodíků do EU ze Saúdské Arábie, Tureckem, ano. Jak do toho zapadá současné povstání proti přítomnosti USA v Sýrii? No, co se týče Afrínu a vůbec kurdské otázky, to je pouze naprosto geniální ukázka toho, jak dopadnou všichni, kteří se začnou paktovat s americkým neokonem. Protože všichni víme, že právě syrští Kurdové dostali slib v roce 2013 od Johna McCaina, že budou mít vlastní stát, že na území rozvrácené Syrie vznikne Kurdistán, že vznikne i vlastně na severu Iráku a že nějakým způsobem i východ Turecka bude, řekněme, zahraniční politikou Spojených států přesvědčen k tomu, nebo přesvědčí tureckou vládu, jakkoliv to bylo živé slíbení, byl to slib, který byl vylhaný ze strany Američanů vůči Kurdům, protože ani Američané nemají a nikdo nemá takový vliv na Erdogana, aby se on dobrovolně pustil východních území Turecka prospěch nového kurdského státu. To je takový nesmysl. Nicméně Kurdové, oni šli s americkými pány na led a dopadli stejně jako ten Vašek. Ano. To znamená, že co dneska, kde mají zastání Kurdové? Nikde. Američané od nich dávají ruce pryč. Asad nemá nějaký důvod je chránit, protože oni šli proti Bašáru Asadovi v prvních letech, takže tam také nebudou mít ochranu. Rusové se do toho nemotají, a takže co? Turecko má volné pole působení a může v podstatě provádět genocidu v Afrínu. Genocida kurdského obyvatelstva. Nic jiného se k tomu nedá říct. To je tragédie. Chápete? A ano, zasloužilo by si to palcové titulky v novinách, zasloužilo by si to velké pokrytí, ale víte, kolik takových genocid už bylo? Vzpomínáte si na Barmu, vzpomínáte si na Kambodžu, vzpomínáte si na Somálsko. Takových genocid už bylo tolik a svět to viděl, jenom se díval a nic s tím nedělal, protože tam najednou už tam nebyly zájmy. Západní mocnosti už tam nebyly zájmy. Protože zájmy jsou už teď úplně někde jinde. Američané zjišťují, že procesy, řekněme, na Blízkém východě, v Sýrii už jdou jiným směrem, Rusko tam posílilo, Bašár Asad zůstane u moci, a když Bašár Asad zůstane u moci, projekt vlastního nebo svobodného nebo nového vzniknuvšího Kurdistánu je ze stolu. Už není realizovatelný. Protože to, co chtěli Američané, jenom doplním, to, co chtěli Američané poskytnout Kurdům, to byla zmenšená verze Kurdistánu, zmenšená oproti jejich požadavkům, ale vytvořený stát na území odtržené Sýrie. To znamená ve východní části Sýrie. A jelikož Sýrie nebude rozlomená, nebude rozčleněna, zůstane integrální, i když třeba pod dlouhodobou zprávou některých vojenských uskupení a tak dále, to bylo na jinou diskuzi, tak zkrátka zůstane kompaktní celistvá a prostor na vznik Kurdistánu zanikl. S tím, jak zaniká americká moc na Blízkém východě. To je celý výsledek. Ano, ty genocidy tady byl telefon další, ale ty genocidy bylo dávno, mnoho samozřejmě, ty novináři to možná i taky vidí, ale co můžeme dělat, když tady máme ten syndikát novinářů, který to tam prostě nepustí. Jo? Já bych jim doplnil, že tady máme jezídy, máme tady koptské křesťany v Egyptě, je tady spousta genocid, které se aktuálně odehrávají, nikdo si to nevšímá. Ano, no právě díky tomu, že novináři to nemohou psát, by prostě nebyli schopní splácet ty hypotéky. Tak máme to další telefon, který tady čeká už dlouho, takže hezký večer. Můžete mluvit, jste ve vysílání.
Dobrý den, Honza z Krkonoš. Já se chci jenom zeptat jako z pozice klasického pracujícího, kdo furt bouchá ve fabrice, večer si přečte internet, tak zdá se mně, nevím jestli jenom mě, nebo i ostatním, že poslední dobou všechny ty vlády nebo všechny ty mocenské organizace, že ty operace jakoby strašně flákají. Mně přijde. Jo, potom... Ale to máte pravdu, ale to máte pravdu. Ano. Jo, potom co jsme zažili, jestli můžu doplnit, potom, co jsme zažili o 11. září, jak byli strašní, že vysvětlovali pád budovy tímhle a že to a tamto a ono to bylo jinak, tak mně přijde třeba ty Angláni, že to jsou strašní diletanti s tím Skripalem, to je jednou se válí na lavičce, po druhý to je v baráku, po třetí v autě, po třetí si snad podali ruku v kavárně, no. No, jako normální člověk už si říká, v té Británii se museli zbláznit, nebo se to rozpadá všechno, nebo jak to já mám jako obyčejný člověk chápat třeba, jo, z tohohle pohledu, no. Jestli na to máte nějaký, jako co to způsobuje, že to... no. Jo, ale dobrý dotaz, to vám děkuji. Děkuji moc, budu poslouchat. Děkujeme, ano, vypneme ten telefon. Já to tam pouštím divákům, já tu mám asi 5 verzí, které vyšly jenom na Novinkách, na mainstreamu v České republice, aha, a na který nereagoval absolutně žádný politik, Česká televize, nic. Mám tu 5 verzí a to tam budu takhle postupně dávat, co všechno se tento týden odehrálo a jaký zvraty vlastně nastávaly. Včetně dnešní, kdy už je jim to naprosto jasný. Tak, prosím, Veka. Já budu velice krátký. Zopakuji slova Valerie Pekina. Není to, nebo řekněme, ono jim to nejde už inscenovat tyhle kauzy, aby vyzněly v jejich prospěch, to znamená organizátorů, architektů těchto spiknutí, můžeme říkat, to jsou spiknutí, to není to nic jiného, tak ono jim to nevychází, už jim to nikdo nevěří, je to tak amatérsky zpracované kvůli tomu, že, jak říká Valerie Pekin, nejsou kádry. To je univerzální zhodnocení situace. Nejsou kádry. Nejsou kádry na to, aby byl kvalitní premiér republiky. Nejsou kádry na to, aby byl kvalitní člověk, který dokáže řídit Českou televizi. Skutečně na úrovni. Nezaujatě. Není člověk, nejsou kádry na to, abychom mohli říct, že že šéf nějaké organizace nebo nějakého sdružení nebo uskupení, že dělá dobrou práci ve prospěch národa nebo ve prospěch občanů nebo obyvatel. Nemáme situaci a nemáme kádry, že bychom mohli říct, a tenhle ten politik, který řídí městský úřad nebo je tady na radnici, tak to je skutečně člověk, který pracuje ve prospěch občanů tohoto města. Já vím, že teď okamžitě se ozve mnoho lidí, řeknou, a náš starosta je třeba kvalitní, anebo dobrý a tak dále, tak dále. Ale v obecné rovině kádry nejsou a nejsou kádry dokonce ani pro organizování těchto spiknutí. Protože na zorganizování takových spiknutí, jako bylo 11. září, na to museli být skutečně stovky a stovky lidí, kteří museli projekt promyslet do nejmenšího detailu. A stejně se nemohli, řekněme, vyvarovat chyb, které pouze ukazují na to, jakým neuvěřitelným mamutím způsobem to bylo celé zinscenované. Například budova, která byla ohlášena, že spadla, přitom ještě stála. Letadlo, které zmizelo v malé kulaté díře ve zdi Pentagonu, aniž by tam někde zanechalo někde nějaká křídla, nějaké motory, nic. Prostě zkrátka těch chyb bylo mnoho, ale ještě toho 11. září a v těch dnech a týdnech poté 2001, tak tam byly ještě některé kádry, které to dokázaly nějak zvládnout. Podívejte se, uběhlo 17 let a co vidíme ve Velké Británii? Naprosté amatéry. Naprosté, a pozor, amatéry jsme mohli vidět už před 3 roky, 2015, v kauze letu MH17 nad Ukrajinou.
Už tam bylo vidět flákání, už tam bylo vidět, že to nedává smysl, že informace, které přicházely na zapojení ukrajinské armády, že jsou příliš okaté a tak dále a tak dále. Všude se ukazovalo, že to nedává smysl a mohli bychom pokračovat. To znamená, ono takové to flinkání, vytváření některých scénářů vyplývá z toho, že jednak nejsou kádry, ale i z druhého přesvědčení a zjištění. Co oni zjistili po 11. září? No, oni zjistili, že oni nemusí vůbec vytvářet dokonalá spiknutí, protože jim stačí jenom jedna jediná věc. Vlastnictví a kontrola mainstreamových médií. Ano. Protože když médium řekne a na hlavním náměstí v Praze přistáli Marťani a nebude to pravda, tak když to zopakují všechna média, tak to bude pravdou během několika hodin. Oni zjistili, že vůbec nemusí fingovat a někde manipulovat nějakými objekty a někde manipulovat prostě nějakými fakty a někde, co se stalo, nestalo. Jim stačí, když oni pošlou oficiální verzi a všechna mainstreamová média budou tuto verzi tlumočit. A já vám teď řeknu jednu důležitou věc. Víte, proč je taková obrovská hysterie v posledních měsících a řekněme od Brexitu, od 2016, od zvolení Donalda Trumpa, proč je taková hysterie na straně mainstreamových médií, které tak útočí proti alternativě? No, protože oni, jejich páničci, jejich investoři, majitele těchto mainstreamových koncernů zjišťují, že když ztratí kontrolu nad informačním prostorem, to znamená ztratí exkluzivitu informací na informačním poli, tak nebudou už moci občanům prodávat prefabrikované skutečnosti. Inscenované pravdy. Už to nebude možné. To je ten důvod, proč je taková hysterie mainstreamových médií z toho, že najednou začínají získávat vliv alternativní média. To je ten důvod. Protože oni teď v téhleté chvíli, když chtějí připravit nějakou inscenovanou událost, tak už mainstreamová média nemají ten drive, aby občanům a obyvatelstvu západních civilizací, aby dokázali vtlačit tu svoji jednu jedinou pravdu o tom, co se prý údajně stalo. Oni už nemají tu sílu. Protože proč? No, protože lidé už ví, že nemůžou věřit tomu, co se píše v mainstreamu a jdou si kontrolovat, tak jdou si dělat fact-checking na alternativní servery a tam zjistí něco úplně diametrálně odlišného. Takže z tohoto důvodu mainstreamová média jdou proti alternativě a bojí se onoho posilování alternativních serverů a alternativních zpráv, protože odebírají čtenáře, ale to není ani to důležité. Podívejte se, nejde vůbec o čtenáře. Podívejte se na bakalová média, která jsou stále ve ztrátě. Oni třeba jeden rok vygenerují nějaký zisk a potom zase mají ztrátu. A potom zase nějaký a potom zase ztrátu. Chápete? Normální podnikatelský subjekt by dávno zkrachoval. A oni ne. Proč? No, protože oni nefungují na základě zisku. Jejich úkolem není generovat zisk. U bakalových médiích a dalších médiích jejich úkolem není generování zisku. Jejich úkolem je vytváření informačního pole a ovlivňování veřejného mínění, na základě kterého jsou tato vydavatelství dotována z ciziny a ze zahraničí. Z různých domů Rothschild a tak dále, a tak dále. Proto můžou prostitutská mainstreamová média fungovat se schodkovými minusovými rozpočty. Z tohoto důvodu. Z tohoto si nemůžou dovolit nezávislá média, která by psala o něčem a ztrácela by důvěru čtenářů. No, takže to je ten hlavní důvod. Takže já předávám slovo, doufám, že máme dalšího volejce. Já bych jenom opravdu doplnil velmi krátce, že ty kádry tak už ztrácejí i neziskovky. My tady o tom informujeme stále. Nejen která nese hnutí Injustice a Kláry Kalibové, ale i Evropské hodnoty, které schání další stážisty a další pracovníky teď v rámci těch 2-3 měsíců na začátku roku 2018. Ano. To znamená, že ty kádry tady skutečně nejsou. Pardon. Opravdu. Ano.
Já si myslím, že velice snadno najdou mezi těma novýma vysokoškolsky vzdělanýma jaksi lidma. Tam určitě budou těch kádrů mraky, protože ty jsou na to připraveny perfektně. Já jsem chtěl říct si, jak jsi říkal, že vlastně ty inscenace nebo ty scénáře, vlastně, který tam teď už předvádí, jsou už opravdu velmi, velmi špatné. Tak náš jeden stálý host říká, to není tím, že to je špatné, to je tím, že to už připravují naši lidé, ty scénáře. Protože už jinak to není možné, než aby to připravovali naši lidé tak, aby to bylo tak průhledný, aby už ty největší sluníčkáři to konečně prokoukli. A ono se jim to stále daří to držet, aby ty hlupáci prostě to stále neviděli. Tak, je tu další telefon, volá Pepa z Pardubic. Já zdravím pana VK Vítka, tebe. Pane Hlávka, než mě pustíte do vysílání, jak na spoustu věcí odpovíte, které já tady mám připravený. To mě ještě zrovna ten konec. Máme stejný vysílání. Už jsi ve vysílání. Protože já vím, protože my jsme se zrovna o tomhle tom bavili. Já jsem se chtěl pana VK zeptat, jestli už fakt to nedělá nějaká parta, která už chce ukázat, prostě probuďte se vy debilové, ty už to není možný, to už k tomu přece věřit nemůžete. Jo, jako třeba tohleto, protože já třeba spatřuji tu zákeřnost Rusů v tom, že oni normálně použijou ten smrtelný jed, který nejde člověka zachránit, a když už vidí, že už je pruser, tak ještě na dálku ta ruská léčitelka je vyléčí oba dva, jo? To je ten zákeřnost úplně. Ano, jako, co teď s tím? Na to ještě Západ nepřišel. Myslím, že třeba Západ bude dělat, že? Teď, když oni začnou mluvit, sakra, no, co bude dělat? Já si myslím, že třeba v sobotu neděli vyjde takový to, že normálně, jak to Rusové dokázali, jo? Protože to je něco děsného s tímhletím. Dobrá. Ještě tam bylo před 4 roky to záhadné zmizení, 8. března bylo 4 roky Malajzia, že jo, letadlo. Do dneška. To je pravda, ano, taky nic. Do dneška vůbec nic. A pan Soukup na Barandově, jak trošku zaštoural do televize, tak já čistě ze studijních důvodů, jak všichni říkáme, se občas dívám na ty zprávy a občas musí pustit, protože co teďka pustil Takáč, to jestli jste viděli to video s tím Kučerou tady z Hradce, který tam vlastně řekl, že to v podstatě každý, kdo má chemickou školu a ty vzorce, jo, tak a oni se ho snaží zarazit, toho akademika tady z Hradce, pana Kučeru, a on to tam už na plný pecky řekl a dávali to normálně v normálním čase v televizi už, jako jo, o novičoku. Tak protože když to jde naživo, tak oni ho nemůžou zarazit a to je jejich problém, že jo? To je jejich problém. Já to tady mám dokonce, nemá smysl, abych to tam pouštěl, protože na to už není čas, ale mám to tady, takže někdy jindy si to můžeme pustit. Dobře, Pepo, děkujeme. No, to byly takové informace, ale teďka dotaz, jediný dotaz. Jestli Amerika, dneska čtu na Sputniku, že Amerika chce přejít opět na zlatý standard. No, Amerika má docela bobky zase s tím samozřejmě, protože vidíme, co se děje. Teď jako tady píšou, že by chtěli se vrátit ke zlatu a samozřejmě s otazníkama, jestli na to vůbec budou mít, jako jo. Jestli o tom třeba něco pan VK neví. Ano. Jestli to je nějaká záchrana poslední. Díky. Zdravím, mějte se krásně. Tak, VK, Amerika, zelený papírky, co s ním? No takhle, to, k čemu dochází teď na začátku obchodní války mezi Spojenými státy a Čínou, tak může vyeskalovat až vpád amerického petrodolaru. Jo, to samozřejmě, to je dokonce poměrně vysoké riziko pro americké neokonzervativce. O to více oni budou chtít odstavit Trumpa, aby tyto procesy nemohl dělat, aby byl odstaven. Proto Nikulin. Proto Ryan v Praze, proto Tryskáč přistavený 6 dní před jeho vydáním dopředu na Ruzyni. To jsou všechno obrázky v jedné obrovské skládačce. To všechno má spolu souvislost. A co se týče přechodu na zlato, tohleto je anachronismus, protože jestli na něco se bude přecházet v nejbližších letech, tak to budou kryptoměny. Dobře, protože to je budoucnost kryptoměny, protože tam se dají, řekněme, generovat nové obchody a nové příležitosti, ale přicházet na zlato, ani tolik zlata na světě není, které by dokázalo nějakým způsobem stabilizovat americký dolar v případě, že padne status petrodolaru. To je naprosto vyloučené.
Naopak by vlastně došlo k tomu, že pokud by Spojené státy jenom nějakým vážně uvažovaným náznakem, například Federal Reserve Bank by jenom náznakem zmínilo myšlenku návratu, řekněme, k Bretton Woods systému, tak to si nedovedu představit, co by to udělalo s americkými kapitálovými trhy. To si nedovedu představit. To byla panika, to by byl šok na světových trzích. Útěk od amerického dolaru, zhroucení veškerých tarifů, to opravdu si nedovedu představit. Protože tolik zlata na světě není, které by dokázalo, řekněme, frakčně monetizovat zůstatkovou hodnotu de facto toho, čím disponují Spojené státy na straně svých aktiv. Nikoliv pasiv, ale aktiv. A k tomu, to už je daleko lepší přejít, řekněme, na kryptografické měny, kde můžete, řekněme, frakčně dělit jeden bitcoin na jednotlivé miliontiny a počítačové systémy se s tím dokážou vyrovnat, ale ne běžní klasičtí investoři, kteří zjistí, že když nakoupili, já nevím, fabriku, takže najednou z té fabriky bude nebo bude mít vyčíslenou hodnotu v jedné tisícině miligramů zlatého zrnka. Jo? Ve frakčním systému, v tom okamžiku. Takže to ne. Samozřejmě, že pokud by k tomu to došlo, došlo by k obrovskému, zlato by vylotilo do takových výšek a takových astronomických výšek, že už byste si nikdy v životě nekoupili mobilní telefon. Protože jenom v mobilním telefonu je tolik zlata, který by se rovnalo 300, 400, 500 tisíc korunám. V okamžiku, kdyby zlato vyletělo do takových výšek. To znamená, lidé by se zbavovali svých mobilních telefonů, aby z něho vydolovali z těch kontaktů, z těch konektorů ty mikroskopické kousíčky zlata, které jsou v každém telefonu. Na těch bodech, kde se svařují nebo pájí vlastně ty procesory, tam jsou vlastně zlaté konektory pozlacené. Takže tohle to všechno, a nejenom zlato, ale týkalo by se to i souvisejících surovin, které se spojují se zlatem, jako je stříbro, kobalt, platina a další látky, takže to mi připadá spíš jako nějaký takový jako plácnutí do vody, že někdo něco někde řekl na nějaké akademické debatě, že by možná se mohlo i někdy třeba Spojené státy vrátit třeba k zlatému standardu, ale to je spíš opravdu akademická rovina. Nedokážu si představit, že by nějaký dnešní bankéř nebo nějaký ekonom řekl, pojďme přesunout Spojené státy zpátky do systému Bretton Woods. To si nedovedu představit. Opravdu nedovedu. Tak, super. Už dlouho tady čeká pan Luft na Skypeu. Hezký večer, pane Luft, tak jste ve vysílání konečně. Dobrý večer. Zdravím pan VK, všechny přítomné diváky a posluchače. Mám takovou zoufalou myšlenku, mi napadla. Když mluvíme o tom, o té krizi těch kádrů, tak jestli taky se to netýká kádrů v Evropské unii, v komisi a tak dále, protože jestli je tak dlouhodobě únosné, aby tyto kvalitní, nekvalitní kádry mohly dotáhnout svou myšlenku hrůznou až do svého vysněného konce, takže je vůbec možný, že by k tomu došlo, ale taky je možný, že kdyby, jak si už nezvládali, možná, že by byly vyměněny za ještě horší. Takže to je moje otázka. Děkujeme. Díky moc. Nashledanou, pane Luft. Tak já musím tady upozornit, že kvalita kádru nemá nic společného s kvalitou, s hodnotovou kvalitou toho, na čem tyto kádry pracují. To je něco jiného. Kvalita kádru znamená, že daný kádr je schopný odvést takovou práci, která je mu zadána naprosto bezchybně a bez zbytku. Bez ohledu na to, jestli to je charita nebo válečný čin. A ten nedostatek kádru spočívá v tom, že tyto kádry nejsou. To znamená, chybí skutečně kádry, politické kádry, ekonomické kádry, analytické kádry, jakékoliv kádry, dokonce kulturní kádry. Které, jenom se podívejte na to, co třeba vytéká z České televize z takzvané tvorby. Nebo co vytéká každý rok na českých filmových festivalech. Srovnejte si to s těmi geniálními hereckými výkony těch herců před rokem 89.
To jsou národní klenoty. A jak to, že už to není dneska? Ty herecké výkony, ty špičkové výkony, kdy prostě to je něco neuvěřitelného. Ty koncerty všech těch herců, všech těch, já nevím, menšíků a dalších, prostě kdy se bavila celá rodina, a, nebo prostě to zkrátka to dneska už není. A proč to není? No, protože nejsou kádry. Přesně jak říká Pěkem. Toto se netýká jenom politického řízení, to se týká všech jednotlivých priorit řízení. Chybí kádry na první úrovni, to znamená chybí generálové. Chybí na šesté úrovni samozřejmě. Na páté úrovni chybí zase kádry v oblasti, můžeme říct, biochemického řízení, to znamená někdo, kdybychom mohli říct, a tenhle ten lékař a tenhle ten chemik, to je opravdu špička. Kolik máme takových, kteří by dokázali, já nevím, vytvářet nové léky. Ano, měli jsme, nebo máme ještě jednoho, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, který celá 90. léta vyráběl v České akademii věd léky a ten výsledek práce putoval do Ameriky za patentování společnosti Pfizer. Nemůžu si vzpomenout na jméno tohoto lékaře a tohoto vědce. Takže to je jedna z výjimek, kdy kádry jsou, ale chápete, výjimka potvrzuje pravidlo. A co se týče médií a bankovnictví a čtvrtá a třetí priorita a všechny další a i třeba světonázorové řízení, to znamená kádry na úrovni školství. A to, kde jsou ty kádry? Kde jsou další komenčtí, abych tak řekl, kteří by pozvedávali školství k lepším výsledkům a k výchově lepších lidí, dalších budoucích dědiců národa. Takže ano, chybí kádry. Pan Holý to byl, pan Ale, Holý, jo, prý to byl. Pan Holý, ano. Bohužel ano, už je po smrti. Bohužel už je po smrti. A už je po smrti. No. Takže to je přesně ono, to je přesně ten příklad. Zkrátka kádr a ono odejde a už není náhrada. Samozřejmě, že měl vychovaný určitě nějaké následovníky, ale o nich už neslyšíte. Tam už prostě není ten drive, tam už není prostě ta původní kvalita kádrová. To už tam prostě není. A teď to přijde. A když nejsou kádry, no tak jak to potom dopadne s jednotlivými prioritami řízení? Jak to potom dopadne s tou pyramidou, znamená s tím národem? No, chybí tam, kde nejsou kádry, řídící kádry, tak ta pyramida není dokončená. Protože kde normálně, za normální okolností by byly kádry, řídící kádry? No, na vrcholu, že? Na vrcholu. No a proč symbol nového světového řádu má model, symbol nedokončené pyramidy? Bez špičky. No, protože není zájem, aby národní elity měly své kádry. Protože ta pyramida musí zůstat nedokončená, to znamená symbol národního státu je nedokončená pyramida, ale nahoře bdí oko. To je právě systém vyššího procesu řízení. To znamená, oné nedokončené pyramidě velí nadřízený globalistický orgán. Takže z tohoto důvodu i ty procesy, které sledujeme, že nejsou kádry, že tady nejsou politici, kteří by byli schopní, tady nejsou vědci, kteří by byli schopní. Tady nejsou generálové, kteří by prosazovali české národní zájmy. Máme nějakého generála, pana Pavla v NATO, který prosazuje zájmy NATO, neprosazuje obranu České republiky, ale zájmy NATO. Chápete? Takže kádry chybí. Nejsou. A z tohoto důvodu potom my vidíme, že když se snaží někoho dosadit do řízení Evropské unie, no tak tam také nejsou kádry. Kdyby tam ty kádry byly, tak Evropská unie nikdy nebude mít dneska ty problémy, které má. Ať už je to migrace, ať už jsou to různý eurovaly a různé krachy různých rozpočtů v Řecku a tak dále. Tyhle ty problémy by nikdy nebyly. Protože kdyby byly kádry, tak původní model Evropské unie by fungoval jako švýcarské hodinky. Naprosto bezchybně. Ale protože kádry nejsou ani v té Evropské unii, no tak výsledek je takový, jaký je. Proto
já souhlasím s tím Pěkinovým výrokem, že nejsou kádry, a tohle to se opravdu nevztahuje jenom na Rusko, protože Pěkin tohle to vztahuje na Ruskou federaci ve svých analýzách, kritizuje poměry v Rusku a tak dále a tak dále, ale tohle to platí univerzálně. Nedostatek kádru je opět, zase to musíme říct, objektivní proces. Protože je zájem na tom, aby kádry nebyly vychovávány. Proto dochází k destrukci školství na první prioritě. Proto k multikulty inkluzím. Z tohoto důvodu, aby vycházeli ze škol lidé, nebo řekněme nová generace, ze které nikdy nevyroste pronárodní kádr. Ale pro jistotu ani globalistický kádr. Oni nepotřebují kádry. Oni potřebují někoho, kdo bude plnit svoji roli, a když je třeba, nechá se odstřihnout. Pustí se a loutka padne na ústa, na hubu. Protože loutka marioneta není schopná chodit a držet se na nohách sama. Když jí páníček odřízne z provázku, marioneta se zhroutí. Tohle to jsme viděli v mnoha zemích, viděli jsme to u mnoha takzvaných amerických partnerů, kteří skončili velmi špatně, viděli jsme to u pana Kadáfího, viděli jsme to u Sadáma Husajna, viděli jsme to u Husního Mubaraka v Egyptě, u všech kamarádů, kteří se začali kamarádit s Američany, najednou americký páníček přeřízl provázky a voděná a vozená loutka padla, zhroutila se, skončila. Takže já bych to ukončil a máme ještě, no, a vlastně už přetahujeme. Už přetahujeme, bohužel dneska musíme končit, protože v 05 musí začít další pořad, takže Vítku, máš poslední slovo. Musíme, ano, přesně tak, musíme končit. Já bych jenom doplnil, že jak můžou u nás vznikat kádry, když třeba vezmeme Palackého univerzitu, tak vezmeme katedry kulturálních a mediálních studií a žurnalistiky, při které funguje třeba i vysoce vědecké centrum pro studium komiksu. I takové odborníky na Palackého univerzitě. Opravdu nedělám si legraci. Máme tady katedru politologie, evropských studií, katedra sociologie, andragogiky a kulturní antropologie, administrativně právní klinika, antidiskriminační právní klinika, to by si přetáhl hrozně moc, kdyby si chtěl všechny ty nesmysly vyjmenovat. Tady je různá pohybové centrum a tohle prostě všichni ti studenti studují, to znamená, že jací asi lidé mohou vycházet z těchto fakult. Já bych se rozloučil, protože opravdu musíme končit, tak já vám děkuju, my vám děkujeme, vážení posluchači, za vaši pozornost a most likely se těšíme na příští pátek od 19 hodin zase znovu. Tentokrát doufejme včas, nebudou nějaké technické problémy a těšíme se na znovu na pořad VK. Tak nebudu prodlužovat, loučím se s vámi a přeji krásnou dobrou noc. Ano, já se s vámi loučím jakožto přenašitel tohoto pořadu, který taky teď bude končit, ale chci vás ještě pozvat nyní za 30 vteřin začíná již avizovaná meditace na posílení egregoru slovanství vždy první týden, první pátek měsíce a to vyšlo na dnešek. Takže poslouchejte, meditujte, já si myslím, že to je taky dost dobrý boj, když to tak nazvu, proti tomu, co se tu děje. Mějte se moc krásně, nashledanou.